Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Je mi ctí zahájit dnešní besedu na téma nevědomé příčiny vyhoření. Ten, kdo by mohl vyhořet, musel také někdy pro něco vzplanout a hořet. A tak jsem si téměř jistá, že tady v Oule jsme všichni ohroženi. Pojďme se teď na chvíli společně zamyslet nad tím, jak často býváme ve stresu. Jak často býváme, jestli býváme cyničtí. Jestli místo toho, abychom si zašli s přáteli na sklenku dobrého moku, usínáme u televize. Když nejsme spokojeni a když nežijeme život, ve kterém jsme sami sebou, je to problém. A ten nevyřešíme tak, že ho zmenšíme, zesměšníme, nebo dokonce popřeme jeho existenci. Naopak, měli bychom se ho chopit a hledat podstatu. A také je fajn, když na to člověk není sám. Tak jsem velmi ráda, že mezi námi mohu přivítat váženého hosta, spisovatele, herce, hudebníka a pro dnešní večer především psychologa Pierre Lachaise. Milý Pierre, vítám vás na půdě naší univerzity a já jsem si o vás vyhledala pár informací. Ráda bych si ověřila jejich správnost mohu. Určitě. Tak vy jste se narodil ve znamení ryb. Ano. Aha. A v čínském horoskopu jste drak, je to tak? Zajíc. Aha, takhle jsem to zjistil já. Tak to jsme minimálně dva zajíci. Vodní zajíc. A ještě... pardon, mám otevřen. Tak omlouvám se. Já taky. Tak. Ani nevíte, jak rád bych byl drak. Jsem prostě zajíc. Já jsem taky zajíc a chtěla bych být třeba tygr. To se nevěděl. Tak máte i svá pozitiva. Pár lidí se mě ptalo, jestli ten Francouz mluví taky česky, když jsem napsala, že přednáška bude v angličtině. A já vím, že vy se jmenujete Petr Knotek. A moc by mě zajímalo, jak vznikl váš pseudonym, jestli nám to můžete prozradit. Byla to taková náhoda. Tak to bereme zatím takhle. Tak děkuji za stručnou odpověď. A ještě teda poslední informace. Vy píšete, jak jsem říkala, jste spisovatel. A některé vaše publikace mají velice zajímavý název. A já jsem se chtěla zeptat, jestli si ty názvy vymýšlíte sám. Ne, to mi dělala manželka. Tak tím se všechno vysvětluje. Moc vám děkuji za vaše odpovědi a slovo je vaše. Tak já se nejdřív pokusím, je to takový hloupý, bojovat proti mikrofonu, ale přece jenom bych s vámi raději komunikoval po staru. Pokud zdá se mi, že tyhle místnosti by měly být koncipované, takže ta akustika by měla být v pořádku. Aspoň do té míry, do které jsme toho schopni. Takže tamhle na mě naštěstí Nika kýve, že teda slyší. Tak budeme to brát tak, že ano. A věřím tomu, ono konec konců akustika je vlastně spíše mentální záležitostí než fyzikální. I když my jsme schopni jako lidé spíše obstarat tu fyzikální, ta mentální nám trochu uniká. A tak to dneska uvidíme, jestli třeba bychom to spojili, tu mentální a tu fyzikální. Já vlastně, když jste o tom mluvila, tak jste možná narážela na název mýho posledního románu, který se jmenuje Zmrt z tvých vstání. Možná se ho dneska trochu dotkneme, protože jsem se pokoušel v tom románu nějak pojmenovat a dotknout se současné situace na planetě a ten název jsem nevymyslel. Kdybych to měl brát tak, že jsem jako se zachoval jako nějaké médium, tak mi byl vnuknut.
jako něco, co nejlépe vystihuje tu současnou situaci. A samozřejmě, že by bylo hezké, kdyby z mrtvých vstání se transformovalo ve z mrtvých vstání, ale zatím mám skutečně podezření, že to první je, že toho je tady víc. Ačkoliv, a možná, že to je i díky tomu, budeme dnes mluvit o nevědomých kořenech vyhoření. Možná, že je v tom tak trochu i to, na co občas upozorňuje můj kolega z divadla, Jaroslav Dušek, že je zvláštní, že už 2000 let ten křesťanský příběh končí před pointou. Protože pointa není ukřižovaný pán na kříži. To není pointa. To není to, co nás na tom příběhu zajímá a vzrušuje. To není ten důvod. Protože ukřižovaných na kříži by v téhle místnosti, pokud je nás tady 100, tak by jich bylo 100. Ten pocit známe všichni. To není jakoby to, proč se člověk o něco snaží a proč člověk o něco usiluje. Takže je to zvláštní. Jakoby toto bylo takové podivné, podivuhodné momento, protože právě pointa je to zmrtvých stání. To je pointa. To je to, co člověka na tom zajímá. Že? A konec konců křesťani rozhodně jsou první, kteří s tím přišli. Najdete to už ve starověké Číně obrazy jakési nesmrtelnosti, takže se zdá, že člověk se touhle otázkou zabývá odjakživa. Je mu taky nějakým způsobem asi vnuknutá. Jo, asi taky na ní nepřišel úplně sám. Já jsem chtěl, než začneme zkoumat ty nevědomé příčiny vyhoření, tak bych chtěl nejdřív přiblížit, poslal mi někdo, jeden z mých klientů, takový zajímavý odkaz nedávno. Já se na ty odkazy skoro nikdy nedívám, že na to nemám čas. Ale tentokrát jsem si to otevřel a mluvil tam psycholog, mluvil tam dobře, aspoň mně se zdálo, že jsem mu rozuměl. A mluvil o tom, jak předejít vyhoření. Říkal, že vlastně náš život je něco jako třeba taková místnost. Každý z nás má takovou místnost, v ní žije. To, co je za námi, to je to, o co se opíráme. To, co je před námi, to je to, kam směřujeme. To, co je vpravo, to jsou naši spolupracovníci, to, s čím spolupracujeme, to, co je vlevo, to je to, co je blízké našemu srdci, to jsou přátelé. To, co je pod námi, to je něco podstatného, na čem stojí ta existence. To, co je nad námi, to je něco spirituálního. A měl hezkou metaforu, řekl, představte si, že odstraním, že tady bude hořet svíčka, odstraním jednu tu místnost, no tak ten oheň nebude hořet, kdo ví, jak dobře, a když odstraním dvě, tak zhasne. A řekl, pokud máme v pořádku těch 6 stěn, těch 6 stran, těch 6 úrovní, tak potom by nám nemělo hrozit vyhoření, přímo ukončil ten svůj projev tím, že řekl, potom je na nás každé vyhoření krátké. A já, když jsem to slyšel, tak jsem si říkal, jo, to je, proti tomu je těžko něco namítat. Co byste chtěli namítat proti celkem inteligentně pojmenované situaci a co by člověk mohl říkat jako námitku. A pak jsem si říkal, no ale je to tak, jako často to tak bývá, že si v první chvíli řeknete, jo, to je fakt, jako, to je vlastně přesný. A pak si říkáte, no dobře, tak teď hledáte ve svém životě, co tu máte teda za sebou, před sebou, vpravo, vlevo, nahoře, dole. Já znám poměrně dost lidí a někteří z nich jsou moji klienti a oni to mají v pořádku. Tam ty stěny jsou. A stejně je význam ke vyhoření. Dokonce vám musím říct, že si nejsem vůbec jist, jestli v současnosti může existovat člověk, myslím se zdravým rozumem, který není ohrožen vyhořením a může mít všech 6 stěn v naprostém pořádku. Neboť kolem těch stěn je ještě něco. A to je to, čemu se budeme věnovat. Vlastně to je asi důvod, proč například mě opravdu zajímá psychologie nevědomí, ta hlubinná psychologie.
protože ona se tolik nestará právě o těchto těch šest stěn. Ona se stará o to, co je za nima. Ona se stará o to, co je jaksi, když dneska řeknete člověku inteligentnímu a vzdělanému, že není pouze volič demokracie, ale že je i součástí vesmíru, tak mnoho těch inteligentních lidí vám řekne, a co je prosím vás vesmír? Co to je být občan vesmíru? Zrovna včera. Neříkal, jo, viděl v metru chlapíka, chtěl bych u toho být. Čekají lidi na metro a za nima stojí takový pán. A takovým tichým hlasem jim říká, bratři a sestry, Armagedon už začal. Všichni čtyři ohniví andělé už byli vypuštěni, jmenují se technologie, informace, manipulace a atomová energie. Bratři a sestry, v Kristu přeju vám, žehnám vám. A nikdo ho neslyší, že on mluví o něčem jiném, nebo z něj už mluví něco jiného. On už asi není ani inteligentní, možná je pořád, ale už není příliš v reálu, už se mu něco stalo, už možná, nevím, kolik tam má stěn, ale něco podstatného s ním hýbe. A když se zabýváme nevědomou, nebo respektive psychologií nevědomí, musím to tady říct, že jo, na akademický půdě by vás to taky mohlo zajímat. Já když jsem si pořídil encyklopedii psychologie a otevřel jsem si heslo vědomí, tak tam bylo 150 stran. A když jsem si otevřel heslo nevědomí, tak tam těch stran bylo 6. A mně se zdá, že skutečnost je úplně obrácená. Že vědomí je zlomek, který ještě daleko sáhle přeceňujeme, neboť my se domníváme, že naše vědomí, jsou dokonce, představte si lidi, kteří si myslí, že jejich názory někoho zajímají. Ještě dneska. Nezajímají ani manžela. Ani, manžel má svoje názory, ty zajímají jeho. Jo, manželka zase má ty svý. Vůbec se nestará o názory, který má její muž. Samozřejmě, jak říká ten jeden kolega, to vyvrcholilo tím, že jeho manželka mu řekla, až budu chtít slyšet tvůj názor, tak ti ho řeknu. Tam někde člověk potom naráží na to, jak to asi teda vlastně může být, jako v tomto ohledu. Ale já mám rád toho Karla Gustava Junga a tu školu, kterou on svým způsobem reprezentuje a která sahá někam až do prehistorie, myslím si, že začíná někde u pračlověka. Z mýho pohledu, jako Jung se od toho pračlověka nikam příliš nevzdálil. On pořád ještě jaksi se drží toho podstatného. A to nepodstatné tak trochu nechává být. Akorát, že on už je trošku jako dál, takže se zajímá o ty souvislosti. A v tu chvíli, pochopitelně, když mluvíme dneska, nebo chtěli bychom se dneska dotknout nevědomých příčin vyhoření, tak nejbližší paralela, která mě k tomu napadá, je právě Jungův postřeh, kde on říká, proč skončila antika před 2000 lety. Těch odpovědí jsou mraky. Ohromné množství a ohromující množství odpovědí na tuto otázku. Jak to, že skončila antika, která předtím trvala 2000 let a byla zdála se jako neochvějně zapasovaná do reality. Potíž je ta, když se začnete na tu dobu dívat optikou něčeho, na co zapomněla. Každá doba na něco zapomene. Antika zapomínala, že na každého občana je 10 otroků a vlastně zapomněli, že jsou to lidské bytosti. Jo? Dneska si myslíme, že to víme. Jo? Dneska je to v obráceně. Dneska je otroků asi 8 miliard a 0,5% jsou lidské bytosti. Jo? Teda si to myslí, ty bytosti. Že můžou k těm 8 miliardám se chovat jako k otrokům a taky to dělají. Jo? Ale to, k tomu se ještě dostane. Nejdřív se vraťme k té antice. Jung někde říká, že antika musela skončit, protože duše jejich současníků, jejich účastníků zájezdu,
nemohli souhlasit s tou realitou, kterou žili, kterou museli žít, ale nemohli s tím souhlasit. Žít to museli, souhlasit s tím nemohli. To je těžká chvíle. To není moc dobrý. A všechny stěny můžete mít na místě. Můžete mít přátelé, spolupracovníky, můžete to mít nahoře srovnaný, každý den chodit prostě odevzdávat Bohu to, co mu patří. A stejně nemůžete souhlasit s tím, co se děje. A navíc, to je ten problém, ještě to ani nevíte. Takže na vašem displeji se objevuje obraz, který antika vysoce ctěla, nevím proč teda, říkalo se mu melancholie, tenkrát proto měli ještě takovýhle výraz. Hezký. Melancholie. Docela se brali ty melancholici jako, že jsou to lidé hloubky a ducha a nějakého rozměru. Být melancholický a tak trochu aristokratický, to se docela nosilo. Ale fakt je ten, že život tehdejšího účastníka zájezdu, kromě otroků, připomínal, aspoň mně se to tak zdá, život dosti pokročilého alkoholika, který, když se ráno probouzí, tak mu moc dobře není. Musí to nějak vydržet, pak nějak přes to poledne, pak se jako trošku dorovná, k večeru se rozjíždí, někdy kolem třetí, čtvrtý je na vrcholu. Neptejte se ho, jako, kde je vpravo a kde je vlevo. A pak teda nějak omdlívá, aby se kolem 10., 11. znovu probíral. A tak to jde pořád dokola. Svým způsobem, když si toto zkusíme představit, protože já jako psycholog si to zkouším představit konkrétně. Mě tolik nezajímají ty abstrakce. Mě zajímá, jak ten člověk jako reálně žije. Jak žije reálně. A toto je, vím, že asi možná ne zcela, ne asi všechno, ne, není to vyčerpávající popis té reality, ale myslím si, že je dostatečně názorný na to, abychom si to zkusili představit. A samozřejmě, že pak lépe pochopíme to, co říká Jung, že duše těch současníků nemohly souhlasit s tou realitou a proto se musela rozpadnout, proto se musela změnit. A dokonce, když se na to podíváme ještě z tohoto úhlu pohledu, který je vlastně velmi zajímavý, aspoň mě se tak jeví, tak ta naděje, to světlo na konci tunelu, těch vyhořelých, melancholických bytostí, se objevuje v něčem, nad čím skutečně rozum zůstává stát. A speciálně rozum antického člověka zcela jistě mohl pochopit cokoliv, kromě myšlenky křesťanství, kterou přináší křesťanství. Ta v tuto chvíli nemohla být vůbec pochopitelná a přesto, a nebo možná právě proto, byla fascinující a ukázala se jako nějaký východisko a jako něco, co skutečně lidstvu ukázalo, nebo nevím, jestli celýmu, indiáni zůstali v klidu. Ale to ostatní lidstvo, civilizovaný, prostě někde uvidělo tu cestu a vyrazilo tímhletím směrem a tak se, řekněme, dneska dostáváme do podobné situace, neboť vlastně, když studujeme tyhle ty dlouhodobý cykly, tak zjišťujeme, že většinou k určitým otřesům dochází skutečně po těch 2000 letech plus mínus, tam, kde by možná třeba Platón mluvil o těch platonských měsících, jo, kde se mluví o takzvaném platonském roce, který, jak možná víte, trvá zhruba nějakých 26 000 let. A vždycky po těch 2000 letech plus mínus, když se mění to paradigma, tak přichází vlastně období přechodu a to období přechodu zpochybňuje všechny pravdy, které ještě naši předkové ctili a podle kterých žili a najednou už se k ním nemůžeme přiklonit. Už jim nemůžeme tak dobře jako důvěřovat. Už s nima nemůžeme být plně loajální. Najednou tenhle ten zvláštní stav ducha, chaosu a zmatku, kdy to staré už nenaplňuje naše duše, ale o tom novém ještě nic nevíme.
Já si vždycky představuju takovej, ani nevím, jestli je to vůbec kdo ví, jak vtipný, jo? Ale že Nero předhazuje lvům ty křesťany a jeden z těch křesťanů, ještě než ho ty lvy sežerou, tak zavolá na toho Nera, za 400 let budeme oficiálně tomu šéfovat. My. Já myslím, že by toho Nera to muselo pobavit. Neboť ten to ještě nemohl uvidět, ten to ještě nemohl si ani představit. Pro něj to bylo nepředstavitelné, ale my už se podíváme zpět a už to vidíme, kudy šel ten vývoj, jo? Kudy to vlastně běželo. A tak se zdá, mě by zajímalo, jako, komu bychom to říkali dneska a co bychom mu hlavně říkali. Protože to, co je komplikovaný pro dnešní dobu, a já se omlouvám, nechci vůbec zacházet do nějakých přílišných detailů, ale v podstatě si zkuste představit, že pokud platonský měsíc trvá nějakých 2300 let a můžeme si ho představit jako určitý třeba sluneční znamení, jo, který bývalo v těch rybách, že antika byla v Beranu, tam ještě předtím, když vznikaly ty civilizace, tak to zase bylo v Bíku, jo. To si můžeme nějak představit. Teďka přichází ta vodnářská energie, ale co je nejzajímavější, alespoň z tohoto úhlu pohledu, a pro nás, pro naši mysl prakticky neuchopitelný, je, že skončil cyklus, který trval 26 000 let. Ten rok platonský. Jo, neboť, omlouvám se těm, kteří to vědí, přece jenom se pokusím to ve stručnosti přiblížit. Ten celý platonský rok je odvozený z skutečně astronomického zjištění, že osa planety Země, já jsem si to vždycky myslel, že ona je tak jako taková, jo, je to asi přímka, to snad, jo, to už umíme, přímky. Ale myslel jsem si právě, že ta planeta se takhle točí kolem té přímky. Ale ono to tak není, jo. Ona vlastně, když roztočíte třeba káču, tak ta se ze začátku taky točí jako rovně a potom začne vibrovat. Jo, takhle se to začne vibrovat. To znamená, že ty konce opisují kružnice kolem těžiště té osy. A takhle se pohybuje Země. Jo, takhle tohle opisuje ta naše osa pomyslná. No a ten jeden okruh je těch 26 000 let. Jo, to je to, o čem totiž oni... Představte si lidi dřív, když takhle seděli u toho ohně, tak oni do toho nebe celkem jako koukali. No. No, my to máme už jinak. Dneska vidíte, že sedí 5 lidí u stolu a klidou. Nevím, kam koukají. Já to netuším, ale do nebe asi ne. Jo. Mají aplikace. Mají ty apky. No. Nebe. Jo. Aplikace nebe, že jo. No. V televizi vám pustí. Africké nebe. Oheň si můžete pustit v televizi. Jo. To všechno můžete prostě v pohodě dělat. Ale otázka je, jestli když se člověk koukne skutečně do toho nebe, tak jestli náhodou v něm se neprobudí něco trochu jiného. Indiáni, kteří nemají problémy s vyhořením, říkají, že když se jeho ptájí, jich Evropani, co je smyslem jejich existence, pro co žijou, tak oni se vracejí zpátky k těm archaickým, řekněme, moudrostem nebo k těm archaickým postojům. Oni říkají, no víte, my takhle sedíme u toho ohně, takhle ležíme v té jamace, koukáme se do toho nebe a my jsme si všimli, že v tom nebi je to v pořádku. Že tam jsou takový určitý cykly, oni jako probíhají, zdá se, že nám lecos říkají o našem životě, ten Indián ví, že když vychází tady to souhvězdí, že je dobrý sázet kukuřici. No. On pozná i, jako, jestli bude dobrá úroda nebo špatná. To nebe mu to řekne, prostě. On to ví. No a tak oni říkají, že jako smysl... Oni říkají, vás bílejch se neptáme, jaký je smysl vaší existence, to jsme pochopili. Jo? Myslím, že tomu říkáte business. No, my bohužel jsme u vás zatím nic jiného neobjevili. Sledujeme vás už dlouho. Ale nic lepšího než obchod jsme u vás, u nás taky u Indiánů říkají oni, je obchod jako, jo, je součástí našeho života, ale rozhodně není na prvním místě. To ne. To. Takže oni říkají, u nás vlastně na prvním místě je ta harmonie toho nebe. My bychom ji rádi stahli
dolů. Konec konců, když procházíte Prahou, tak to není ještě tak dávno, co i jako ta naše architektura se tím zabývala nějakou korespondencí, jo, s astrologickými obrazy. A Karel IV. Byl ještě takový jako blázínek, který si myslel, že by bylo hezký, jako kdyby to město, jo, odpovídalo nějakým principům a nějakým zákonitostem. A pak přijdete k tančícímu domu a máte jiný vlastně otázky a ptáte se, jako, to je jako podle jakého principu? Jo, tam, kde je ten princip? Jo, je to levnější, je to rychlejší, jo? Je to jako efektivnější. A možná, že tady někde vlastně budou ty hranice, na kterých se pohybujeme. A jak se snažím říct, těch 26 tisíc let se vlastně otáčela ta osa, než dospěla znovu do nějakého bodu, ve kterém se začíná celý ten nový cyklus. Mimochodem, možná jste zachytili mýtus o roce 2012, tam to bylo poměrně exponovaný, byli dokonce lidi, kteří věřili, že skončí svět. Já mám známou, která se nakoupila spacáky a konzervy. Měla sen, ve kterém sníh dosahoval až k 6. patru. A říkala mi, že to bude konec světa. No. A já jsem jí říkal, a není možný, že by to byl obraz třeba egoismu lidského, protože já, jak se zabývám sny, tak jsem si všiml, že například led a sníh velmi často, když takhle zaplavuje ty plochy, tak bývá obrazem něčeho jako je kolektivní egoismus. Tak jsem říkal, tam by mi to sedělo. No, tam bych to chápal. Ne, takhle to bude. No. Tak mi volala před pár lety, jestli nevím o někomu, kdo by koupil ty spacáky. Prodá celkem levně a jsou dobrý, jako do minus 30. Takže byli lidi, kteří to prožili i takhle. Jo, ale svým způsobem mělo to nějaký aspekt mýtu, ne jako mýtu, přišlo až potom, ale zdálo se, že to je mýtus, skutečně lidé to tak prožívali na celém světě. A zdá se mi, že není přehnané tvrzení, že ta korespondence toho roku 2012 s tím končícím majským kalendářem a s tím končícím 26 tisícovým cyklem je skutečně jaksi totožná. Jo, akorát, že ty kultury se na to dívají každá tím svým jazykem a z toho svého úhlu pohledu, ale přinejmenším bychom mohli říct, že jestliže končí nějaký takovejhle ohromný časový až proces, by se dalo říct, nějaký cyklus, takže není možný, aby to nepřineslo nějaký dopad. Jo, aby to nepřineslo vlastně nějaký efekt na život, který žijeme. A samozřejmě, že by možná mnohý z nás, nebo nějaká ta část našeho lidství, nebo našeho spíš toho, jak jsme vychovaní, jak jsme naprogramovaní, by se ráda přimkla k tomu fungujícímu systému. Potíž je, jak už jsem řekl, že když člověk má aspoň určitý druh vnímavosti, tak si nemůže nevšimnout, že nejenom, že to nefunguje, o to nejde, že to nefunguje. To bychom třeba mohli si říct, no tak my zvolíme někoho jiného, přijde jiný hnutí, se to zlepší, jiný lidi tam přijdou, jako, a teď to vidíte, že tam přijdou jiný lidi, stanou se z nich zase ty samý, co tam byli předtím. Já musím říct takový vtip, který mám rád na tohle téma, protože jsem chtěl říct, že my žijeme, a to bude jedna z těch nejhlubších nevědomých příčin toho vyhoření, my žijeme v situaci, kdy naše duše už ví, naše mysl ne ještě, náš mozek pořád ještě hledá řešení, ale naše duše už ví, že žijeme ve světě, který nelze reformovat. Že ta katastrofa nevypadá tak, že začnou jako se propadat kontinenty. A ne, ta katastrofa má úplně jiný charakter. Jo? Je to katastrofa, kdy se zhroutilo lidství a kdy se hlavně hroutí důvěra v cosi, co tu bylo budováno. A ono teda mimo jiný, to, co tady teďka máme, není budováno zase až tak dlouho. Řekněme, že to je výron patriarchálního systému, který začal na této planetě být patrný někdy před 10-12 tisíci lety. To zase není až tak dlouho. Jako pokud to takhle poměříme
těmi dvěma nebo třemi miliony let, kdy tady lidé žijí. Takže svým způsobem je to poměrně nedávný objev. Ale tím, jak pořád jdeme dál a dál v tomto směru a stále jsme byli přesvědčeni, pak budeme diskutovat. Snížit. To já nevím. Vidíte, tak to je dobrá, to je dobrý nápad. No a to hned jsme u toho. Pohodě. Takže svým způsobem vlastně je možno dneska se dívat na celý ten, na celou tu naši současnost a na to, že jeden psycholog řekne tohle, pak slyším psychiatra, psychiatr řekne, kdo se ho ptá, proč už lidi nejsou šťastní? Chybí nám serotonin. Nevíte, kde se prodává. A když se budeme ptát, kam se ztratil serotonin? No víte, dneska ho mají lidi zhruba o 30 až 40% méně, než třeba už jenom před 20-30 lety. Kde se nám zmizel serotonin? Předtím byl, dneska není. Pak se kouknete na Indiány, Indián vám řekne, štěstí je přirozený stav. To je přirozený stav. To není jako něco, za čím by se člověk měl pachtit. Ne. Když se podíváte na malé děti, tak vidíte, že to je přirozený stav. Jo? Ty děti můžete jim někdy jako maličko to zhatit, nějakou hodně velkou jako mimozností, ale vy se stejně zase vrátí zpátky k tomu přirozenému stavu. To je jejich přirozený stav, to je přirozený stav člověka. A tak se, když bych to hodně zjednodušil, tak bych musel říct, že to zjištění zatím je nevědomí, zatím se to uvědomuje relativně málo lidí. Ale žijeme ve světě, který dospěl do fáze, kterou už nelze reformovat. Prostě není to možné. Já to dokládám jednou anekdotou, která je židovská a mně se hodně líbí. A vypadá tak, že jede spolu, jsou to dva známí, znají se lidé, že vejdou vlakem, jeden z nich je žid a jeden ne. A ten, který není žid, říká tomuhle tomu, říká mu, hele, proč vy o nás vlastně říkáte, že jsme blbí gojové? A ten žid mu říká, no protože jste blbí gojové. Že? No dobře, ale bylo by dobrý nějaký argument, kdyby se na to řekl. A on, tak dobře. Já ti dám hádanku a když tu hádanku uhodneš, tak řeknu, že ty nejseš blbej goj. V čem spočívá ta hádanka? Do domu jdou dva zloději. Nemůžou se tam dostat nijak jinak, než že tam vlezou komínem. Ten, který leze první, na sebe nabere ty saze. Ten, který leze druhý, tak už leze vlastně čistým komínem. Když se potom na sebe podívají v tom domě, který z nich se bude umýt? Chlapík hodně přemýšlí a pak říká, no půjde se umýt ten čistý, že jo? Protože se podívá na toho špinavý a řekne si, ajajaj, tam muselo být teda špíny, že jo? Zatímco ten vidí toho čistý a říká si, jo, tak asi to bylo v pohodě. Asi tam žádný staze ani nebyly. A ten žid mu říká právě, víš, a to je ten důvod, proč říkáme, že jste blbý gojové. Protože jenom blbý goj si může myslet, že dva chlapy prolezou jedním komínem a jeden vyleze špinavý a druhý čistý. To je ten problém. To je vlastně ten problém, na který narážíme, protože to zjištění, že ten systém není reformovatelný, je velmi nepříjemný. Protože náš intelekt říká, ale něco s tím přece musí udělat. Založíme jiný hnutí, jinou stranu. Teď mi psala nějaká dáma, založme spolu hnutí za přátelství mezi muži a ženami. Nadchlo mě to, ale vůbec nevím, proč bych měl něco takového zakládat s ním. Když Jungovi psal nějaký chlapík, založme ligu za boj proti hluku. A Jung mu říká, hluk je strašná věc, nedá se v něm vůbec žít, ale bohužel lidé jej potřebují. Až se nebudou bát hluku, tak, teda až se nebudou bát ticha, takhle, až se nebudou bát ticha, tak hluk zmizí sám. Až se muže nebudou bát žen a ženy se přestanou bát mužů, tak to vznikne, tak nemusí být liga. Jo? To má v pohodě, se spolu domluví. To není žádný velký problém. Ale otázkou je, a to bych chtěl vlastně zdůraznit, a uvidíme, jestli v té debatě se potom dostaneme alespoň trochu dál, já bych chtěl vlastně zdůraznit, že nevědomé příčiny vyhoření
dnešního člověka nespočívají v tom, jak si zařídí svůj život. Nebo takhle, nespočívají jenom v tom. V tom jistě spočívají taky. Jistě je důležitý mít perspektivu, jistě je důležitý mít přátele, jistě je důležitý mít nějakou práci nebo někoho, s kým můžu spolupracovat. A potřebuji mít něco, o co se opřu. A potřebuji mít něco, na čem stojím. A na, k čemu třeba vzhlížím. Ale neuniknu, a to myslím, že nemůže nikdo ze současných lidí, co žijou na téhle planetě. A možná, že tam jsou na tom ty indiáni nejlíp. Protože oni, jejich Bůh je živý. Neproměnil se v čísla na monitoru. Jo? Je živý, mluví k ním. Oni s ním rozprávějí, on jim dává zprávy. Ne, že by nám nedával, my je jenom neumíme číst. A vlastně ta potíž toho nevědomého vyhoření spočívá v tom, vlastně v určitý hrůze, a ta, tu si člověk nerad připouští, že jsme součástí něčeho, co už přestalo dávat smysl. Co už vlastně nesítí ty duše. Ano, můžeme na tom být tak, že se nám líbí kariéra, můžeme na tom být tak, že se nám líbí moc, anebo třeba peníze. To všechno jako lze získat. Akorát, že jako, když potkáváte lidi, se kterými potom třeba můžete mluvit a kteří toho dosáhli. Já jsem jednou v životě měl příležitost konzultovat s miliardářem a říkám mu, a co přátelé? Od určitého množství peněz přátelé nemáte. To se musíte rozhodnout. Buď budete mít ty peníze, anebo ty přátelé. Oboje nějak nejde. Je to zvláštní, že jo? Zvláštní konstatování. A tak se mi zdá, že to, s čím se potřebujeme vyrovnat, proto možná se tolika lidem dneska zdají sny o katastrofách a o takovýchhle příšernostech, protože zřejmě někde v nás ty duše cítí a uvědomují si to možná mnohem líp, než naše inteligence, jo, tak přeceňovaná, že něco už prostě je mrtvý. A to zcela. A že vlastně ten nový prostor, ta nová země, jo, ten nový svět, je ještě v takové mlze. Ještě vlastně není úplně jako konkrétně definovaný. A rozhodně bude jiný, než jak ho očekáváme, jak si ho představujeme. Já bych ukončil ten výklad takovou vizí, kterou jsem měl, teda už je to docela dlouho, ale ta pro mě byla nejblíž. Tý odpovědi, protože jsem si samozřejmě kladl otázku, jaký bude to nový paradigma. Jo? Pokaždý, že jo, když se mění doba, musí se změnit i paradigma patřičným způsobem. Něco, čemu lidé věří a co považují za skutečnost. A mně se objevil takový obraz. Hladiny, všude byla voda a byla taková zčeřena. A teď jsem si říkal, co dělá ty vlnky? Vítr to nebyl. A najednou jsem si uvědomil a uviděl jsem, že spod té hladiny vystupuje světlo. A co bylo nejzajímavější na tom světle, protože to bylo zřejmě v příkrém rozporu s tím starým paradigmatem, nemělo centrální zdroj. Prostě to tam nebylo. Jo? To světlo se šířilo jako plošně, člověk by řekl. Jo? A jak stoupalo k té hladině, tak se čeřila ta hladina. Byla víc a víc zčeřená. A tenkrát jsem si úplně říkal, aha, takže vlastně to je to, co teď zažíváme. Něco vystupuje, je to čím dál patrnější, už je těžký to ignorovat, pořád ještě se o to snažíme, ale je to čím dál těžší, čím dál obtížnější. A ono to jako zvedá, čeří tu mysl, tu hladinu. Jo? Proto lidé vlastně se těžko jako nacházejí klid a mír a těžko nacházejí určitý druh jakoby skutečního naplnění v souladu s tou realitou. Jo, jako můžou předtím utíkat, jak říkám, můžou různým způsobem s tím bojovat. A přesto dřív nebo později, jak řekl Jarda Dušek, má takového tátu vtipného. A ten, když se o tom bavili, a on celou dobu s ním vždycky byl v opozici, vždycky mu říkal, a to není pravda, není všecko špatně. A Jarda mu si říkal, ne, je to úplně špatně, musí se to opustit prostě. Školství pryč a všechny ty systémy, všechny ty struktury, to všechno prostě chcípne. Ne, ne,
a co by dělali lidi? Furt ten mozek takhle, jo, jak se snaží chňapat po těch pravdách. A jednou otec prostě řekl, to je pravda. Celý tenhle svět si vůbec nezaslouží, aby existoval, protože nedává lidem vůbec nic, už jsou to jenom překážky prostě. Jo. Už jsou to vlastně jenom překážky. Ale jako, jak by říkal jeden můj kolega, psycholog, už je dneska v důchodu, překážky někdy mají smysl. Jo? On říkal, já jsem celý život hledal gurua, někoho, kdo by mi dával ty těžký úkoly a já bych rostl tím, že bych zvládal ty úkoly. A říkal, já jsem po 40 letech manželství pochopil, že to je moje žena. A ona se tak usmála jako, a on řekl, no to je hlavní důvod, proč jsem se ještě nerozvedl. Protože to přijal a ten smysl v tom našel. Jo? Aspoň v tomhle ten smysl mohl najít. Ale kde chcete hledat smysl vlastně v tom, co zaplňuje 90% našeho života? Kde v tom chcete hledat smysl? Vyplňte si jeden dotazník na, jak se to jmenuje, no to je jedno, prostě na nějaký úřad. Jeden dotazník prostě, zkuste ho vyplnit. V souladu s nějakým jako vnitřním přesvědčením. A zjistíte, jako, že skutečně ten systém se reformovat nedá. No, tak jako já třeba to vnitřně vlastně prožívám třeba osobně tak, a neříkám, že mě to úplně chrání před vyhořením, ale je to poměrně účinná prevence. Prostě jsem to úplně přestal brát vážně. Opravdu, mně to připadá, že to je podobné, jako když právě Indiánům přeložili nový zákon. Indiáni furt nechápali, co to je za chlapíky, že jo, který tam k ním přicházejí. Nějaký kněz celý život, 40 let tam s nima žil a furt jim říkal, že se mají modlit Indiánům, který nic jiného neznají. A umřel, pohřbívali ho a ten jeden říkal, že furt mluvil o těch modlitbách, co? Že bychom se měli modlit. Nevíte, proč to říkal? A ten druhý řekl, no asi s tím měl problém. A tak třeba přeložili i nový zákon Indiánům a Indiáni si ho teda přečetli, ještě bylo vtipný, že tam právě toho hospodina překládali jako vakantanku, že jo? Aby tomu ty Indiáni chudáci mohli rozumět. A Indiáni jim to vrátili a řekli, nerozumíme ani ně. Z těch vašich příběhů jsou opravdu hodně divný. Ale je nám jasná pouze jedna věc, Ježíš musel být Indián. Takže z tohoto pohledu, jako já třeba nacházím, jak říkám, tu kontraindikaci v tom, že to jako nejsem schopný brát vážně, a i když se o to snažím, tak se mi to stejně nedaří, protože skutečně, když jako pohlížím na to, co se odehrává ve veřejném prostoru, tak dřív jsem měl rozpaky. Jo, protože jsem si právě myslel, že o něco jako jde. Jo, dneska už jsem pochopil, že skutečně nejde vůbec o nic. A je to takový zvláštní dojezd setrvačnosti několika tisíc let nasměrovaný pozornosti, jo, která nevím, jako k čemu je vlastně upnutá. Když potom hledáte jako další kořen toho nevědomího vyhoření, tak doporučuji knihu, nevím, jestli někdo četl, jmenuje se Ismael. Psal to Daniel Quinn, se jmenuje, chlap, který žil ve 30. letech. A on právě říká, že ta potíž, taková ta jako největší potíž, začala v tom momentě, kdy my jsme se začali uspořádávat jako prostředí ke svýmu, ani nevím, jestli ke svýmu obrazu. Nemám pocit, že by jako někdo se viděl nějak v těch domech, co se teďka staví, nevím, jo. Nevím, jestli je to k našemu obrazu, ale spíše ke své potřebě. Jo, Májové taky věděli, že existují kola, ale věděli, že když zavedou kola, tak budou muset přestat jako se pohybovat normálně. Potom to kolo je náročná věc, ono potřebuje, aby to bylo rovný. Máte kolo, tak musíte potom takhle to jako uplácat a pak může přestojet kolo. Dokud jdete pěšky, tak to neřešíte, že? Používáte nějaký zvíře. Že vlastně ta potíž, o který mluví ten Daniel Quinn, spočívá v tom, že člověk, který žil v přirozenosti, věděl, že on je tu pro ten svět,
že on je na návštěvě v tomhle světě a že jsem přišel se něco naučit. Jo, tohle, když člověk jaksi ví, tak mu to vyhoření až tolik nehrozí. Jo. Ale vzhledem k tomu, že od malička posloucháme příběhy o tom, jak jsme něco dobili, měsíc, rudu, kukuřici a přírodu a všechno jako dobíjíme, furt to dobýváme nebo dobíjíme, no tak potom je to těžký. Kdo je šťastný v tom, že furt něco dobývá? Jo, furt věčný vítěz, matčin vlastně, a on ten svět je taky takový složitý na to, aby byl jako skutečně přemožen. Pořád se zdá, že i když jsme už jako zvládli nukleární jádro, že napětí z nukleárního jádra se přeneslo na jednou, ku podivu, podívejte se do paneláků. Tam spolu žije manžel s manželkou a s nima ten syn s tou dcerou a ono je tam normálně nukleární rodina. A napětí v té rodině je úplně stejný jako v tom nukleárním jádru. A když se to rozbije, tak to vypadá dost podobně. Atomovka prostě tam lítá. Takže ono je to složitý, jo? Když bychom hledali skutečnou jako kontraindikaci proti nevědomým kořenům vyhoření, tak bychom museli říct, že se potřebujeme vrátit k tomu původnímu stanovisku, který říká, ne, svět tu není pro mě. Já jsem tu pro ten svět. Není to tak, že jsem se narodil, abych svět dobil, přemohl a pokud možno zlikvidoval. Zdá se, že všechny tyhle pokusy zatím vůbec nikam nevedly a svět se jeví jako neporazitelný. Aspoň zatím. Možná něco přijde v CERNu. Možná něco tam zmáčknou a přesuneme se všichni do úplně jiných dimenze a ani si to nevšimneme. Možná už se to stalo, kdo ví. Ale v každém případě jsem se chtěl teda dotknout toho, že nevědomé příčiny našeho vyhoření spočívají v určitých postojích, se kterými se nerodíme. Ale zdá se, že je přebíráme, že se učíme těmto postojům uvěřit, abychom se mohli zařadit do toho systému. A ten problém současné doby je, že ten systém už je natolik zvrácený, že v něm není možný najít nic než zvrácenost. Vlastně nic jiného. Doporučuji vám, pusťte si televizi. Kanál, co já vím, prostě zpráv. A dejte si to 24 hodin. Dejte si to. Někomu stačí 5 minut. Jo? Ale někomu ne. Jo? Nebo se to dejte třeba několik dní. A jenom to, jako nekomentujte to, jenom to poslouchejte, jenom to sledujte. A ptejte se, jestli to jako je nějaká zpráva. A pokud ano, tak o čem? A čeho se týká? To? A pokud potom půjdete k těm volbám, tak se zeptejte, jestli jste na který jste vlastně lodi. A mě říkal jeden můj kamarád, který opustil vyšší politiku, řekl, že musel odejít, protože už nemohl volit mezi něčím, co považoval za dobrý a něčím, co se mu zdálo jako ne dobrý, ale že už volil jenom mezi tím, co je opravdová sračka a co není až tak hrozný. A když si uvědomil, že tak jako tak volí něco, co považuje za špatný a za zlo, tak prostě odešel. Proto do toho komína ani nevlez. Rozumíte? A tak se mi zdá, a to samozřejmě, to nemá cenu se tady bavit o politice. Mluvíme o vyhoření, mluvíme o tom, když se mluví o tom, jak jsou lidi otrávení, jak jsou smutní, jak jsou naštvaní, jak nemohou najít něco, co by je naplňovalo. Teď mi přijde klient a říká mi, vy jste na ty transcendentní zážitky. Nemohl byste mi zprostředkovat nějaký transcendentní zážitek? Říkám, no. Nejvíc transcendentní zážitek, který můžete mít, je, že žijete ve fyzickém těle. To je tak něco tak absolutně nesamozřejmého, tak naprosto transcendentního. Aha, jo, takhle, no. Prostě jim moc nepomohu. Protože to prostě ještě asi je pro něj těžký uvidět, jo? Že to vlastně je nějaký druh zázraku, se kterým se míjíme jenom proto, že jsme uvěřili vlastně nějakému nesmyslu. Já jsem právě v té knize Z mrtvých vstání to označil jako blud o nadřazenosti.
A je to těžký. Jako když, to, když je najednou to označený jako blud. Protože blud je něco ne moc dobrýho. Člověk nerad jako připouští, že je v bludu, že jo. No a když vezmete prostě nějakou chemii a cákáte to na mravence, tak si třeba myslíte, že to je v pořádku, že jo? Protože co má mravenec mi lézt jako v kuchyni, ne? To je přece jasný. To je přece moje kuchyně, ne? I mravenec nemá vůbec co dělat, jako. Ale že jednám na základě bludu o nadřazenosti, to mě ani nenapadne, že jo? Víte, to přece jasný. Je přece jasný. Tady postavím další dálnici a jestli natáhnu ještě nějaký jiný drát. Se o tom, s mravencema se o tom bavit nebudu, že jo? Jich se neptám. A oni mi vlezou najednou do kuchyně. To je něco strašného. Takže pokusil jsem se, samozřejmě bez nějakého nároku na váš souhlas, přiblížit, v čem asi můžou spočívat nevědomé příčiny našeho vyhoření a co by možná mohlo být jakousi cestou, která z toho vede ven, která z toho vede dál, ale ona by skutečně asi spočívala v tom důsledném naslouchání přítomnosti a toho, kudy cesta opravdu vede. Protože musím říct ještě jednu hroznou věc, a to nevím, jestli tím to ještě celý nezhorším. Nevím, jestli znáte takovou zajímavou studii od Junga, jmenuje se Červená kniha, on tam psal takový svoje jako hluboký zážitky, který měl na úrovni nějakých vizí a rozlišuje tam mezi duchem světa, a to je ten, o kterém jsme dosud jakoby mluvili, ten, který ovládá ten povrch, to, co je vidět, jo, to, co můžu nějakým způsobem nahmátnout tím vědomím. Ale pak mluví o momentě, ve kterém k němu promluvil duch hlubiny. Byl to přesně ten moment, ve kterém si řeknete, někdo to tady možná už zažil, někdo to má třeba ještě před sebou, ve kterém si řeknete, a tohle jako je všechno, takhle ty auta tady, ty semafory, takhle to jako, to je ta realita. Může být to jeden z důvodů, proč vám najednou promluví duch hlubiny. A ten vám řekne, ne, to vůbec není podstatné. Podstatné je to, co se děje v duchu hlubiny. Ten určuje to, co se děje tam na povrchu. Když budete hledat jednoduchý příklad, tak když praskne mořský dno, tak se vynoří tsunami, že jo? Ale nejdřív praskne to mořský dno. Potom se objevila ta tsunami. My jenom nevidíme, jak tam prasklo to dno. To je pro nás moc hluboko. To nejsme schopni uvidět. My narazíme až na tu tsunami. Ta se nám najednou zjeví. Že? Ale duch hlubiny říká ne. To se děje až na základě pohybu toho ducha hlubiny. A mohu vám říct, že já jsem plně přesvědčen na základě 20-letý praxe z té hlubiny terapie, že duch hlubiny už dávno rozhodl. Jo, možná, že nějaký jako lidský element se může domnívat, že tady bude o něčem rozhodovat. Ale tak to není. A nikdy to tak ani nebylo. Byla to jenom naše iluze, nějaká naše představa. Ale duch hlubiny už dávno rozhodl, kudy vede nová cesta. Tak jako vždy. Jo, do lidského světa to vždycky jenom se jako prokliká, nebo jak to říct. Jo, tam se to časem prostě projeví. Ale to, co se děje, nerozhoduje jednotlivec už vůbec ne. A lidstvo svým způsobem taky moc ne. Jo, lidstvo dostalo úžasnou šanci asi skrze svobodnou vůli se rozhodnout, zda se toho pohybu zúčastní, anebo ne. To je tak asi všechno. Jo? Jak říkám, někomu to může jeho vyhoření ještě zhoršit. Ale jsou lidi, kteří naopak tohle může osvobodit. Jako, nebojte se. Nikdo to nerozhoduje. Ani vláda. A už vůbec ne. Jo? Je to rozhodnuto. Rozhoduje to příroda, tak jako vždy. Příroda to rozhoduje. A rozhoduje to ten duch hlubiny. A my můžeme jenom naslouchat, kudy ten proud se vydává a rozhodnout se, že se k němu připojíme. V tom případě máme před sebou budoucnost. A nebo si můžeme říct, ne, to ne. To jako bez teplý vody se prostě neobejdu. A pak můžeme být třeba možná i překvapení.
Jo? Z toho, kudy se skutečně vydá realita. A zdá se mi, že pokud to můžu pozorovat, tak ona se vydává velmi zajímavým směrem, který vlastně překonává centrální systémy, překonává manipulaci, směřuje spíš ke komunikaci a k nějakému sdílení, k partnerství a ne k dominanci a submisi. Jo. Tam tudy všude se vlastně jako objevuje velmi zajímavý proud energie, která teče přirozeně, sama. Jo. Naproti tomu ten, kdo chce udržet tu dominanci a submisi, tak má problém. Jo, protože už je vlastně v rozporu. Už je v rozporu s tím proudem, který teče tam v té hlubině. Jo, kdo chce dál centralizovat prostě moc, má problém, protože je v rozporu s tím proudem. Jo. Navíc je tady další věc, která, nevím, jestli ji zachytáváte nebo ne, ale hodně mých klientů o tom mluví, jako kdyby se lidé hejbalo svědomí, jako kdyby víc a víc si uvědomovali, že jsou součástí toho celku. Jo, zatímco ty 2000 let toho křesťanství, ale speciálně těch ryb, který vlastně vyhrotili protiklady temnoty a světelnosti na nějaký dobro a zlo, jo, lidi hráli tady hru na dobro a zlo 2000 let a opravdu jí věřili, že to je jako tak podstatný a důležitý, až se teda začaly házet ty atomovky na hlavu, že jo. Proto dobro samozřejmě. Atomovku nebudete házet jako kvůli zlu. To by nikoho nenapadlo. To se dělá pro dobro. A teď najednou vlastně přicházejí ty odpovědi, že jo, ty odpovědi se dotýkají našich duší a zdá se, že i toto je vlastně překonáváno ve prospěch nějaké komplementarity, ve prospěch nějaké komplexnosti, jo, nějakého zaměření znovu zpátky na ten celek a možná určitýho návratu, jo, k něčemu, od čeho jsme odešli jako dětské bytosti a k čemu se můžeme vrátit jako bytosti dospělí. Tam bych jako očekával, že ty nevědomé příčiny vyhoření mohou být překonány a mohou být integrovány tím, že ten člověk, nevím, jak dlouho nám to bude trvat, jsem docela optimista, já myslím, že tak 500 let nejdýl. A najednou by to mohlo být jiné. Když se na to podíváte jako střízlivýma očima, tak můžete taky vidět, že se rodí ty generace dětí, který už vůbec jako nepřistupují na ten systém, tak jak by je nastavený a vlastně ho jako rozbíjejí ze spoda. Jo, přicházejí do těch škol, najednou učitelé prostě buď půjdou do blázince nebo do důchodu, nebo prostě zkoušeli jsme to těma práškama, že jo, nějaké, a teď ono furt i přibývá jich, jo. Jsou ještě horší. Teď jsem zaslech jsem, nevím, jestli jste to zachytili, ale snad myslím, že i čeští vědci se podílí na konečně rozumným přístupu, našla se nějaká vakcína nebo co, že má to nějaký kořeny, objevili jsme je a už se to bude zkoušet na lidech, takže nebojte se. Bude to lepší. Jo? Budou už těhotné ženy budou očkovaný, aby jejich děti nemohly být autistama. To bude krásný. Určitě to zlepší. A duch hlubiny už se chvěje před našimi pokusy. Tak já, jak říkám, já jsem se pokusil jenom nacrtnout vám zkušenost, kterou má praktický terapeut a nějaký psycholog, který se pokouší pochopit teda nějaké souvislosti s jejich historickými kořeny. Načetl jsem to velmi, velmi schematicky, za to se omlouvám všem, kteří o tom vědí víc, ale zajímá mě, co třeba na tom, co vám chybělo, co bylo řečeno nesmyslně nebo z vašeho pohledu nepřesně, čím by bylo dobré tyto úvahy doplnit. Ano. Já se chci vrátit k tomu, jak jste mluvil hned na začátku o tom, že cítíme všichni, nebo že by se potřebovali zkříšení, jo. Tak je to maličko, co budu říkat, jako, nevím, jestli jsem si to vyložil správně, nebo ne, co vy jste říkal. Ale podle mě teda, podle Bible, Ježíš už zkříšený byl, jenže, co nám říká furt teď, jako to religiózní křesťanství, že přijde Ježíš Kristus. A to mě jako je nepochopitelné, jak to, že přijde, přitom už kdysi, jako vlastně, už se zrodil slova.
No a co se mi stalo včera? Seděl jsem po nákupu, byl jsem unavený, protože já vždycky takhle večer jsem unavený. A koupil jsem si pivo a sedl jsem si s tím nákupem a najednou se ke mně blíží dva lidi, chlapa ženská. Tak jsem si říkal, a je. A teď měli zase nějaký ty letáčky, jo. A zase, jestli už jsem poznal Ježíše, a jestli jsem tohle z toho, tak jsem si říkal, pane Bože, jak si jich zbavit. Tak jsem si ten letáček. A nadšiž říkám, vy jste svědci Jehovovi, že jo? A oni říkali, ano, to jsme. A já jsem říkal, podívejte se, já mám svýho Boha. Já v Ježíše už dávno nevěřím, jako jsem kdysi teda věřil skutečně. Nicméně dneska už Ježíše nevěřím. A já mám svýho Boha a to si uchovám a mě ty vaše jako přesvědčovací metody zrovna moc nesedějí. No. Ale proč to teda říkám? Že mi připadá bezvadný, že ty lidi ničemu věří. Protože my většinou ničemu nevěříme. A já se cítím teda vyhaslej taky sám za sebe. No. Takže to je jenom moje taková jako připomínka k tomu, co byste říkal na začátku. A nevím, teda jsem se vyjádřil dost jako jasně. Snad jo, já se pokusím k tomu doplnit jenom zase to, co mě k tomu napadlo, když jste o tom mluvil. Ona, jedna z potíží, na který z mýho pohledu vlastně narážíte, jo, nebo který to, co říkáte, který to evokuje, spočívá v tom, že podle jakéhosi tradičního názoru je něco vlastně mimo nás. Nejlíp teda ten Ježíš. Jo. Já taky, když jsem jako byl opravdu hodně zoufalej, někdy asi před 30 lety, tak jsem mluvil i s nějakýma kněžíma. A jako hledal jsem u nich nějaký odpovědi, jo? A nejlepší odpověď, která jsem nikdy dostala, byla od jednoho pána na autobusové zastávce, když mi řekl, přijmi Ježíše. A teď se mi zdálo jako bezvadný, jo? Jako, jenomže jsem nevěděl, jako, jak se ten Ježíš přijímá. Jo? A říkám, jak se to dělá. A on mi řekl, přijď v neděli na mši. Jsem říkal, aha, tak jaký je rozdíl mezi tímhle dealerem a nějakým jiným dealerem, jo? Který mi řekl, ať tam někam přijdu a strká mi hrnce jako od nějakého ceptera. Takže já mám tuhle potíž s tím, že, a myslím si, že tu potíž má víc lidí, kteří opravdu uvažují o realitě. Že Ježíš je něco, s čím se můžu setkávat jedině v sobě, ve skutečnosti. Není to nějaký pán, který přijde a jako řekne mi, takhle udělá a řekne, hele, a je to. Jo, jako i Jung, který se vážně zabýval otázkou, protože ta otázka přece vrtá hlavu každému, kdo trochu uvažuje a moderní člověk má ten problém, že už uvažuje. Středověký člověk ještě nemusel, ale ten moderní je v takový nouzi, že občas vezme fakt, musí vzít rozum do hrsti, třeba když vyplňuje ten dotazník. Občas musí prostě se zamyslet nad tím, jako co teda, jako know-how nestačí. A Jung vlastně ve své odpovědi na Joba říká velmi zajímavě, samozřejmě, že katolíci ho za to neměli rádi, říká, že protože vrátím se k té otázce, nad kterou mě vždycky zůstává rozum stát, už jako malýmu, když mi to říkali, že Ježíš zachránil lidstvo tím, že se nechal ukřižovat. Ono to, nejsem asi sám, komu to vrtá hlavou. Jako, jak můžete zachránit lidstvo tím, že se necháte ukřižovat? Jo? Byly tam dvě otázky, přinejmenším. Jo? První byla tady ta, a druhá byla ta, že jsem teda hledal to zachráněné lidstvo. Jo? A čím jsem byl starší a čím víc jsem jako měl svůj vlastní názor na věci, tak tím méně se mi zdálo, že by jako tento svět byl nějak zachráněn. Nejevil žádnou známku záchrany ani spásy. Jako, jo? Možná, že tam, co prodávají ty hrdce. No jo, ale v těch kostelech. Oni říkají, že to přijde. A potíž je v tom, znovu se k tomu chci vrátit. Ta potíž spočívá v tom, že dokud si myslíte, že to od někud přijde, že to je někde mimo vás a že to tudíž může nějak přijít, anebo že někdo vám to může dokonce dát, tak pořád budete mít ten problém, že potřebujete toho dealera.
Zatímco, pokud si člověk uvědomuje, a to už se dnešním lidem děje, že se setkává s touto silou sám v sobě, no tak potom už nepotřebuje toho dílera. A může s ním komunikovat sám v sobě. Za mnou, když přišli jehovisti, a tohle jsme řešili, oni se mě ptali, jestli čtu Bibli, tak jsem jim ukázal z okra a říkal jsem jim, každý den. Od rána až do večera furt si čtu v Bibli. Každý den se to proměňuje. Něco úžasného, co tam píšou. No ne, to myslím, myslím jako písmo svatý. Jo. A potom chlapík, jsem si říkal, já jsem je pozval na návštěvu. Jsem si říkal, kluci jsou takový jako hloubaví. Přišel s manželkou. Rozprávili jsme fakt asi 3 hodiny. Za plného porozumění. My jsme se fakt neshodli pouze v jedné jediné věci. Mně se zdálo, že jim připadal zásadní. Mně vlastně docela taky. A to bylo to, že jako v tom ráji, ten Adam s tou Evou, s tím jablkem, to se nikdy nemělo stát. Teda to bylo jejich přesvědčení. Já jsem říkal, že my tomu říkáme takzvaná Beata Kumpa, šťastná vina, která uvedla do pohybu proces uvědomování. Takže teda naopak, jako já se domnívám, že to byla možná jedna z nejlepších věcí, které se vůbec mohly stát. Tam jsme se úplně neshodli v této drobnosti. Druhý den jsem byl, někam jsem šel na tramvaj a teda ten pán stál na té zastávce té tramvaje. Já ho chci pozdravit a najednou vidím, že on kouká skrz mě. Říkám si, té, včera jsme spolu řešili vesmír, Boha, svatý písmo a všechny tyhle ty věci. A on mě nepozná, byl u mě na návštěvě, čaj jsem mu dával a on kouká skrz mě. Pak mi to někdo vysvětloval, že prý to nějaká vibrační záležitost, ale to je jedno. To... V každém případě jsem ho přestal úplně brát vážně. Jo? Zdálo se mi, že žije v nějaký jiný realitě. Takhle jsem to jako měl. No. Takže už jsem ho potom nepozval nahoru, ale on každý týden vždycky přišel, zazvonil na domovní telefon a říkal mi, jestli teda vím třeba, co si lidi můžou nejlepšího dát. Já jsem říkal, tak já myslím tu lásku asi. Přečtu vám, jak to říká pán. Do telefonu mi to čet, takhle přes ten domovní, mě to přišlo výborný. Pak přišel a řekl, a to trvalo několik let, jo, takhle on taky nechodil každý den, jo, zřejmě mě měl v nějakém rajonu a tak jednou za týden za 14 dní. A pak přišel a řekl, máme na Strahově sjezd, který se jmenuje Nová zvěst, jste zvaný. Říkám, to je skvělý, kdy to máte? Tady a tehdy říkám, ježiš, to mě mrzí, zrovna teda nemůžu, ale tak aspoň si to tam jako užijte. Přišla za týden jeho žena. Měli jsme na Strahově sjezd pod názvem Nová zvěst. Já jsem říkal, já vím, manžel tady byl, on mi to říkal. No. A pardon, špatně jsem to řekl. Přišel on a předtím to byla jeho žena, takhle. Teď jsem to otočil. Že to by, ta událost byla taková, že on mi to přišel, že já říkám, vaše žena mi to řekla, když jste jí poslal. To on si taky nepamatoval. Mají toho hodně. No a říká mi, a mám tu novou zvěst pro vás. Jaká pak to je zvěst? Špatní lidi už tady nejsou. Já jsem mu říkal, ani nevíte, jak my spadkáme ze srdce. To je úžasná zvěst, fakt, jako je to nádherný. A najednou slyším, jak po té ulici jde vožralý chlap. Něco jako mumlá. Přijde až k němu. Evidentně ho jako podstrčil. A říká mi, co se s ním bavíš, co je hovistí, ve? A ten říká, nechte mě bejt, to tady, já tady budu s pánem. Ten možná se jako někam potácel jako pryč a já říkám tomu pánovi, není možný, že by to nějaký zůstal ještě.
A on, to je hrozný, ty lidi, to je, ty lidi, to je hrozný. A celý to mělo pointu, že tenhle ten voželec si to ještě jako rozmyslel. Normálně se vrátil. Evidentně ho chytil pod krkem a dotáhnul ho pryč prostě. No. To jsem ještě slyšel jenom ty zvuky a už se potom nikdy nevrátil ten pán, tak nevím, jak to dopadlo. Mezi ním a kam ho jako, kam ho uklidil. Ale zdálo se mi, že jak znovu se vrátím k té myšlence, která mi přijde podstatná. Ta výzva v současnosti nespočívá v tom hledat to kdekoliv. Jung mluví o nutnosti stažení projekcí, protože projekce je vlastně něco, co promítám ze své duše, ze svého nevědomí, do vnějšího prostoru a tam se s tím samozřejmě taky setkávám. Takže jestliže moje projekce je, tamhle to je prostě nějaký divný člověk, tak ať udělá cokoliv, tak odpovídá té projekci. Ale když tu projekci stáhnu a podívám se na toho člověka nezaujatě, tedy nestranně, partnersky, tak pak samozřejmě můžu začít vnímat jeho. A může to pro mě být nesmírně užitečný. A vyčistí toto pole komunikační. Jo, takže to jste teda evokoval mě. Jo, myslím si, že i to je jeden z důvodů, proč se vlastně i na těchto těch věcech ku podivu nějak pracuje dokonce i v tom Vatikánu. Jo. Ten papež teďka prej změnil jeden verš v Bibli, nebo v Otčenáši, který byl vždycky takovej jako podezřelej. Každému, kdo trochu uvažuje, jak je tam... Neuveď nás v pokušení. Modlíte se k vlastnímu stvořiteli. Neuveď nás v pokušení. To je podezřelý. To je jako kdyby někdo trhal mouchám nožičky a bavil se tím, jak neumějí, jak jim nejde lítat. Tak tady se zdá, že opravdu jako papež nějak se zamyslel asi možná a změnil to. Já vám řeknu, že mě to někdo posílal. Myslím si, že tam je pomoc nám, abychom nepodlehli pokušení nebo něco takového. Bo nevím, ten smysl, jo, tu přesnou formulaci si teď nevybavuju, ale prostě jako, jo, je to už takový ličtější a trochu míň to dělá z toho stvořitele nějakého zákeřního lumpa, kterýmu se nedá moc věřit. Ano? Mě zajímalo, jestli víte, kdy má končit ten platonský rok a pak teda mě napadá, že existují v minulosti lidi, kteří takhle nějak jako mluvili, třeba i Einstein říkal něco ve smyslu, že už od narození nebo od mládí mu přišlo podezřele, když lidi hromadili majetky a funkce nebo něco takového, že jo? Nebo Jung a určitě byli i jakoby dál do minulosti, tak jak si vysvětlete jakoby přítomnost těchto lidí, že jo? Já myslím, že u těch lidí je potíž v tom, že oni jsou vlastně zajati do té prázdnoty. A prázdnoty jsou vlastně dvojího druhu. Je prázdnota, ke který dospěje člověk, který hodně medituje. A to je prázdnota, která zároveň je zcela plná. Jo, je to nejzazší bod, kam člověk může v meditaci dospět, takový ticho. A to je prázdnota, ze který se rodí ten svět. Platón mluvil o věčných ideích, ze kterých ten svět se vlastně rodí. Ale jiný typ prázdnoty je prázdnota ega, která vlastně vyprázdňuje duši. Podobá se to třeba lomu nebo dolu. Jo, kde se jako vyprázdňuje ten materiál, takhle se to jako pořád je tam víc a víc prázdnoty. A tahle ta prázdnota, kterou působí člověku ego, od určitý chvíle už začíná být dost nesnesitelná a je nutný ji něčím zaplňovat. Takhle se to vysvětluje. Ten život je prázdný. Jakože Einstein Jung měl prázdný? Ne. Ne, já myslím, že jo, vy jste se ptali, já si myslím, že se ptáte na ty lidi, kteří jako právě hromadějí ty majetky. Ne, vy se ptáte na ty lidi, kteří... Jako, co si myslíte, jak je význam těchto lidí, že určitě byli 400-600 let jako zpátky, kdy teda neměl být ten platonský rok ještě, tak jak si vysvětlujete jako jejich přítomnost? Já myslím, že to jsou, on někdy říká geniálně, tohle to pro mě nejlíp řekl Jung. Když říká, často mluvíme o tom, jestli Bůh je dobrý nebo zlý, a myslím si, že nejpřesnější je to asi takto. Bůh je pouze tak dobrý, kolik je na světě lidí, kteří vědomě konají dobro. Já jsem proto tady jsou. Že jsou to ti spravedliví, jo?
Já si myslím, že jsou to lidi, kteří jsou napojení na přítomnost, na realitu. Dokonce jich v poslední době docela přibývá. Nevím, jak je to možné. Možná ten duch hlubiny. Už to asi tady začíná být dost nesnesitelné. Je to tak jako napováženo. Je to napováženo. Ale tito lidé tady byli vždy. Byli tady vždy. Vlastně nejstarší stopy takovýchhle lidí jsou opravdu až do pravěku někam k těm šamanům, jo, kteří byli jedni z prvních, kteří byli jaksi v tomto smyslu trochu jiní než ti ostatní. Když se mluví, myslím, někde mluví to, že je nějakých 46 spravedlivých, kteří zachrání svět nebo něco takového. Dobře, že jich je aspoň 46. Představte si. To je na obrazné číslo, že jo? Já přesně. Já u těch čísel mám vždycky, jako jsem z toho trochu vždycky rozpačitej, protože si říkám, jak tyhle věci chcete kvantifikovat. Jo. Když jako jejich pravá povaha je spíše kvalitativní, jo. Tak jak to chcete kvantifikovat, ale chápu, že to třeba může mít nějaký symbolický význam, tomu já rozumím. Ale ono by to potom znamenalo, že jich je jenom 46 a proč by jich nemohlo být třeba... Co když se někdo třeba taky probere? Co pak s ním? Já bych taky řekl, že tam bude nějaká symbolika, ale spíš mě to, spíš si myslím, mě v té souvislosti, o které mluvíte vy, mě mnohem víc oslovuje ten příběh o návratu ztraceného syna. Protože tam se mluví o 10 synech, který má hospodář, přičemž ten jeden je absolutní hoštapler a těch 9 prostě je jako lojální syn otcem, že jo, spravují hospodářství a starají se o něj. A tenhle ten hoštapler prostě, který všechno promrhá, se potom vrátí s tím, že už pochopil, že je lepší pracovat na tom hospodářství. A otec vystrojí velikou hostinu a někteří lidé, emancipovaní a korektní, se ptají, jak k tomu přijde těch 9 bratrů, kteří od jak živa prostě jako dělali to dobře. Že jo? A teď oni koukají, jak se otec raduje z návratu marnotratného syna. A když o tom, o těch úvah jsem na tohle téma četl hodně a jediná mě oslovila, která říká, že právě návrat, že těhle těch 9 od začátku bylo na té straně, kterou můžeme třeba označovat jako dobro, aby jsme se s tím nepatovali zbytečně. Zatímco tady ten mění poměr sil. Jo, proto každý vlastně napravený hříšník v tomhle tom smyslu by byl asi mnohem užitečnější než ti, kteří se nikdy neodchýlili od jaksi cesty, která jim byla dána. Ano. Já bych doporučil jinou knihu z Bible a je to Kazatel Kohelet hebrejsky, kde jsou vlastně nějak už naznačeny principy a důvody vyhoření a možná právě ten spisovatel toho kazatele byl první vyhořený a možná i první psycholog. Jak tam píše Hegel a Valí, marnost nad marnost a ten pocit nejistoty. A řeknu takovou perličku, kdy v mém životě, který byl docela složitý, jsem se cítil nejméně jistý, na to mi nebudete věřit. Já jsem měl na motorce z Tel Avivu do Elatu a píchl jsem a neřeknu to tajné místo, kde jsou ty atomové bomby z Draska. Ale měl jsem tak kamaráda, který tam pracoval jako ve vysoké funkci a on mě nechal přespat v tom skladu těch atomových bomb, tak jich bylo asi 20, ale skutečně v tom skladu nestal modraci na fukovací. Já jsem se nikdy v životě necítil tak málo bezpečný, jako když jsem byl obklopený těmi různými zbraněmi. A v tom jste se změnil, že dáváte tomuhle světu ještě 500 roků, to se mi líbí, jako, že ještě se mám na co těšit. Ale byl jsem na debatě nedávno s izraelským tady v Praze, ministrem obrany a Ehudem Barakem. No, oni to vědí líp samozřejmě. No, ale mají prostě říkal, že dneska to potvrdilo tu moji teorii s tím mojím nocováním. On skladal atomový bomb, že spíše počítá životnost naší civilizace nebo života na Zemi decenii, než
ve stovkách let, protože dneska, kdo ovládá tu kybernetiku a má dobré ty IT, tak on vlastně může změnit směr letu těch nejhorší raket a automobil von. A ještě takovou zajímavost, to se mi líbilo, jak jste mluvil o té duši a duchu, protože zase já mluvím hebrejsky, to jste asi pochopili. V hebrejštině není žádný rozdíl mezi duchem a větrem. Řekne se to ruach. A v žádném překladu, jako já mluvím jazyku, v žádném překladu to není vysvětlené, že když se řekne ruach, že to může být duch, potom se k tomu může přidat svatý, ale může to být i vítr. A někdy je to právě jako opačně. A ještě jednu perličku, už potom přestanu, z toho Edenu, teda z ráje, tak tam se mluví o tom jablku, které Eva nabídla Adamovi, tak to je jako nesmysl zase, takže tam nikdy nerostla jablka a to, co nám nabídla, bylo granátové jablko. A granátové jablko zase má dva významy. Skutečně jako granátové jablko, to se nedá kousat, to má tvrdou docela kůrku a nechutná to jako dobře s tou slupkou. Ale je to přesně to samé slovo jako granát. Ruční granát, přesně to samé slovo, jako když nevíte, jako o čem se jedná, nevidíte jeden ten plot a jeden ten tu výbušninu, tak je to to samé slovo. Tak si dávajte pozor, když vám někdo nabídne granát a na vše zjistíte, že není nevyštěný. Jo, já jenom chci říct, že jsem mluvil optimisticky o těch 500 letech ani ne ve smyslu téhle civilizace, protože tam myslím, že je mrtvá už teď. Jo, to jako, proto jsem o tom mluvil. Myslím si, že tahle civilizace už je mrtvá dlouho. Mluvil jsem spíše o tom, jak dlouho může lidem trvat, než najdou tu novou cestu společnou. Jo, to jsem měl na mysli. Jo, tahle ta civilizace, to myslím, že je skoro už zbytečný brát jako něco. Mně přijde jako takový monstrum, který se ještě asi může hodně jako zmítat v té agonii a to může být velmi nepříjemný. To konec konců bude taky jedna z těch nevědomých příčin toho vyhoření, ale ta už skutečně se reformovat nedá. Děkuji. Ano? Mě naivní myslet si, že když se teda člověk nějak nabíjí na ten hlubinej proud, takže vlastně úplně na co se tady děje, nějaký granáty, bomby, že to je vlastně jenom, protože v podstatě člověk si žije ten svůj vnitřní život a nějak tyhle věci se nemusí s tím až tak stresovat. Jo, já myslím, že to je úplně nejlíp, jak se k tomu člověk může postavit, jo? Protože my nežijeme jako celek, respektive jako dav, ale jako jednotlivci. A z tohoto pohledu je asi dobrý si uvědomit, že jednotlivec může mít nějaký vliv na ten celek. Nevím, jestli víte, co se stane s Karlovým mostem, když se na něj sedne moucha. Prohne se. A je hodně málo. To je ten vliv toho jedince na ten celek. Některý vliv je větší, některý je menší, ale v zásadě bych to rozhodně nějak nepřeceňoval. Ale mnohem podstatnější je to, jak jednotlivec umožní tomu celku, aby ovlivnil jeho. A v tom je vlastně ten klíč, o kterém vy mluvíte. Protože jestliže ten jednotlivec to má dostatečně srovnaný, Jung tomu říká individuace, jestliže je dostatečně individualizován, nemyslí se tím, že je jako, že individualista, ale že je individualizován, to znamená, že je sám sebou. A jestliže je sám sebou, tak potom může zkoumat už jenom to, jestli určitý situace mu třeba zabraňují nebo komplikují mu to, aby byl sám sebou. Například právě, když je třeba v nějakém morálním dilematu. Když mu třeba přijde mobilizační rozkaz, aby bojoval za Coca-Colu. No, zase se to může postavit tak, jakože... Může, pokud zůstane sám sebou. Já si myslím, že my máme toho Švejka jako skvělý příklad toho, že člověk může zcela zůstat sám sebou a klidně se účastnit i největších katastrof.
nějak jako nemusí mít zrovna problém, že by jako nebyl sám sebou. Myslím, že zrovna Češi jsou národ, kterýmu toto není třeba nějak jako zbytečně zdůrazňovat. A myslím, že naše dějiny jsou v podstatě o tom. Ale jinak jsem, vidím to úplně stejně jako vy. Ta péče o vlastní duši, ta péče o to, abych zůstal sám sebou, je mnohem významnější, než v podstatě cokoliv jiného. Protože o tom, co se děje jako okolo, já ani vlastně nic nevím. Přece nebudu to brát tak, že se děje to, jak, je mi to jako servírovaný. Jo? Když navíc zjistím, že to je často tak tvrdě manipulovaný, že něco, co se, když stačí slyšet zprávy o nějaký zemi a pak tam jeďte, mně se to několikrát stalo. Zrovna mi říkali, tam nejezdí, tam zrovna to je šílený teďka, vraždí cizince. Jako. Tam přijde, tam jsou lidi úplně v klidu, v pohodě. S váma mluvěj, jsou otevřený, srdeční, přátelský. Jako, je to nesmysl, jo? Jako, mimo jiný, vlastně to, co vy říkáte i vy, je nejúčinnější způsob ochrany, protože když je člověk sám sebou, tak ani nepotřebuje ani se účastnit konfliktů, ani vyvolávat, prostě je, pluje tak, jak mu velí jeho srdce. To je určitě nejlepší, co člověk může dělat. Potíž je samozřejmě, když potom, že jo, přece jenom jsme na nějaký lodi a to, jak říkám, někdy se může stát, že jste v situaci, kdy zůstat sama sebou může být vlastně komplikovaný. Samozřejmě, no, nevím, jestli vybruslit. Já osobně považuji za nejlepší opravdu zůstat sám sebou. Nevím, jestli z toho konfliktu, že se dá vybruslit. Někdy jo, někdy jo. Někdy taky je to složitý. Vždycky, já to vidím jinak, jo. Já tohle to vidím tak, že se toho konfliktu nemusím účastnit. On se mě může dotknout, ale já se ho nemusím účastnit, i tak. Jasně, ale ten konflikt nastane, jo. Vždycky nastane nějaký konflikt. Jako. Takže jako, jak si k tomu postavit, jestli to nějak dotit, nebo prostě to taky dotit. No. Ano, ano, myslím, že vzadu se někdo ještě hlásil, ano? Já jsem měla dotaz, já bych se chtěla jenom vrátit k těch komunikacích. Tak možná jsem to třeba úplně odpověděla, tak jak jste to myslela. Jestli to bylo bavče, tak jste říkal v rozmyslu, že vlastně ty indiáni, jak jsou všichni ty japonáci nebo to přírody, vlastně nemůžou vyhořet. Tak jsem chtěla uvést takový příklad z Kanady, kde jsou všichni ty indiáni, co byly vytlačeny z těch rezervací. Vlastně jako Ano. To jsem rád, že na to upozorňujete, protože tam dochází často k nedorozumění čistě pojmovýmu. Já potkávám mnoho indiánů mezi Čechama a pro mě indián je bytost, která žije in Deus. Jako reálně. Jo, když Kolumbus objevil Ameriku, tak prostě těm lidem začal říkat Indios právě z toho důvodu, že oni působili přesně jako ty děti. Bezprostřední, štědrý, veselý, přátelský, pohostinný. A proto jim začali říkat Indios, ti, kteří žijí v Bohu. A samozřejmě, že setkání potom s námi pro ně muselo být velmi dramatický. Myslím si, že jim trvalo několik generací, než pochopili, ani nevím, jestli tu diagnózu mají, jako tu naší. Když Jung třeba říká, že jo, toho, že nás viděli jako dravce, jako nelítostný, krvelačný dravce prostě. Ale to, co říkáte vy, to pro mě, když se setkávám s těmihle bytostma, tak jsem si všiml, že jejich jádro i tak je mnohem zdravější, než to naše. To, že jsou zasaženi naším civilizačním způsobem, to je, myslím, jako mimo pochybnost. A pak je tu ještě jedna věc, která si myslím, že má jako psychologický charakter. A ta spočívá v tom, že ten, kdo žije v Bohu, kdo je in Deus, tam nemusí být zcela vědomě. Dokonce bych řekl, že když se dneska chceme učit o nějaký harmonický společnosti, tak skutečně není jako zajímavější příklad, než je společnost indiánská, ale je podobná jako u těch dětí. To dítě je taky plně naladěný a plně vlastně v harmonii, ale vlastně to neví.
to je ta potíž. Jo. Kdyby to bylo vědomí, tak to Evropán nemohl narušit. Je to podobný, jako mně se moc líbilo, jak to někdo vysvětloval, myslím, že Ruiz říká, proč si myslíte, že dítě uvěří lžím? Za A samozřejmě, říká mu je jeho rodič, který už jim dávno uvěřil, ani neví, že jsou to lži. Jenom to jako říká tomu dítěti, myslí si, že ho vychovává. Nechápe vůbec, jako co tam vlastně jako dělá. Přenáší jenom svoje vlastní zranění na to dítě. Ale proč uvěříme lžím? Protože my přicházíme ze světa, kde se nelže. To dítě nezná žádnou lež. Takže než mu dojde, že to je lež, tak mu to trvá velmi dlouho, někdy půl života. A to je ta potíž. Stejnou potíž měli Indiáni. Jo? Jejich čistota a jejich harmonie byla vlastně nevědomá. A protože byla nevědomá, tak je pro nás mocnou inspirací, ale pro ně, kdybych to řekl hodně hloupě, tak teprve začíná cesta. My jsme teda, dejme tomu, pojedli to jablko, jim jsme ho už donesli dobře jako schnilý, jo. A je jsme jakoby vyhodili z toho jejich ráje. Ale ať to berete, jak to berete, když vynecháte morální hodnocení, tak z tohoto pohledu jsou oni blíž tomu dětskému stavu. Ale zároveň musím ještě říct jednu věc, kterou pozorují lidi, kteří tam za nimi jezdí a komunikují s nima. Zdá se, že když jsem mluvil o tom, že se mění vlastně ta vibrace, jo, že se vlastně jako uvolňuje určitý druh nevědomosti, jako by se uvolňovala taková přilba, jestli by se to tak dalo říct, rozumu, přilba rozumu nad tím lidstvem, tak ona se uvolňuje i u nich. Ale oni díky tomu, že vlastně se tak daleko nevzdálili té přirozenosti, tak jsou trochu líp připraveni. Zdá se. Jo? Nevím, do jaký míry je to vědomí a do jaký míry je to instinktivní. Já to nedovedu posoudit, protože mám málo zkušeností osobních. Ale domnívám se, že pokud my, kteří jsme došli už takhle daleko, bychom byli schopni vědomně se nechat inspirovat indiánskou filozofií a vracet se k ní, což se v podstatě děje. V té Evropě se to taky děje. Jo? Děje se to i vlastně na celé planetě. Existují města, kterým se říká města přechodu. A jsou jich tisíce. A tam se vlastně vracíme k indiánskému způsobu uspořádání. Jo? A vůbec k jejich filozofii. Takže když to už děláme my a děláme to vědomně, tak to může mít daleko větší dosah, než když to dělá to dítě. Jo? Proto i Jung vlastně upozorňoval na to, že Indiáni jsou fantastický, ale působí v tomto smyslu jako děti. Jo? Nemyslí se tím, že jsou dětský, ale vlastně mají v sobě tenhle ten typ jakýsi nevědomý čistoty. Já bych to byl chtěl dodat, že vlastně co jako teď říkáte, mám pojem, že ta indiánská populace, která přijala ten vývoj tak, jak byl, se všem všude, a tady se prostě přiblížili a přijali tu civilizaci jako bezpodmínečně, tak ty jsou vlastně teďka dál, ty se můžou vracet. Ale ty, kteří s tím pořád dětsky bojovali, to, co říkáte, tak to jsou právě ty alkoholici a ty mohlice. Ano, ano. Prostě odpadly jako ty děti. Ano, těch případů jsou mraky. Zároveň znám a vyprávějí mi to některý klienti, kteří třeba jeli v Severní Americe až do těch rezervací, že když tam potom chvilku pobudete, a přece jenom oni vám maličko víc začnou otvírat, tak zjišťujete teda nesmírně zajímavý situace a zdá se, že to jádro jejich kultu, jestli by se to tak dalo říct, je opravdu naprosto živý a dokonce velmi zdravý. Působí to tak, že oni, sice my jsme udělali všechno pro to, aby jsme je právě zkorumpovali a vzali jsme jim prakticky všechno, co jsme jim mohli vzít, protože to je ten problém toho civilizovaného člověka, který říká, buď budeš žít jako já, anebo umřeš. Jo, to souvisí s tím, o čem jsem mluvil, jo, o tom přesvědčení, že svět je tady pro mě, který je zcestný. A my už to vlastně dneska víme, už to vidíme. Někdo tady ještě se měl dojem, že se hlásil? Ano. Já jsem se chtěla přivrátit k tomu být sám sebou, k tomu stavu, protože většinou, když mám lidi, kterým se řekne být sám sebou, tak řeknu, co to ale krucinál znamená,
a že často potkávám lidi, kteří řeknou až zpětně, no jo, já jsem vlastně v tom, třeba v tom vztahu nebyl sám sebou. Jak vlastně pracovat na tom, aby to člověk poznával v tu chvíli, kdy se rozhoduje, jestli bude nebo nebude sám sebou, ale třeba až zpětně. Ono je dobrý, když to chcete opravdu začít pečlivě rozlišovat, tak za A to potřebuje bdělost, bez toho to nejde. Bez toho, abych aktivizoval bdělost, tak vlastně vůbec nemám šanci v tom houští se vyznat. A pokud tu bdělost nějakým způsobem aktivizuju, tak zjistím, že mám v sobě mnoho, řekněme, hlasů, který bych označil jako hlas většiny. Je to přizpůsobení. Přizpůsobení té většině, takže musím zvnitřnit hlas většiny. Takže musím vědět, že když něco udělám nebo neudělám, že ta většina a ta většina ve mně na to bude nějak reagovat a jistě to bude nějak komentovat. A vedle toho hlasu většiny je potom určitý druh hlasu, který je ten já, to není ale ego. Ego by spíš byl hlas té většiny. To je ta přirozenost, to je to, co je člověku dáno. A co ho spojuje s dětstvím, kde o tom nepochyboval a kde s tím byl ve velmi čilým instinktivním propojení. A když potom člověk hledá to já, to skutečný já, tak ho nachází tady v tomto. A v podstatě by se dalo říct, že to moje skutečný já není vždycky konformní s hlasem většiny. Skoro nikdy. Jo? A potom potřebuju, když už s tím začnu pracovat, aby tady to já bylo dostatečně zralý na to, za A se musí emancipovat, nejprve se vůbec vyloupne z té šedi toho, většinové mentality, a tomu říká jim vyřazování. Jo? My se nejdřív zařazujeme, pak se zase vyřazuje. Znám mnoho případů, kdy třeba křesťanům se zdá v tuto chvíli, že žijou v takovém plotě, a plot je trošku jako děravý. A oni tak jako rozhrnují ten plot a tak jako koukají, co je tam. Pak zase třeba vrátí. Jo? Je to velmi dlouhý proces, ve kterém člověk si vůbec dovolí věnovat pozornost vlastním pocitům, protože ty pocity nemusí vůbec korespondovat s tím, co se očekává. Jo? Vzniká to někde v dětství. Si vzpomenete na to, že dítě řekne, teď mi to vyprávěla jedna klientka, říkala, já jsem měla hrůzu. Jako dítě jsem se dívala z okna na hvězdnou oblohu a měla jsem hrůzu. Děs. A když jsem šla za rodičem a řekla jsem jim to, tak mi řekli, to nic není. Jo. Pak se ukázalo, že to byla hrůza toho fotra, který to vždycky potlačoval. Chtěl by astronomem. Místo toho začal dělat nějakého policajta prostě. Jo? A vlastně přenesl to nějakým způsobem na to dítě a to dítě to začalo prožívat. Ale samozřejmě on to, protože se to děje nevědomě, tak tímhle způsobem zase znovu jenom se posílil ten hlas té většiny a bylo sděleno, tvoje pocity jsou nesmyslný. Vůbec jako nevěnuji jim žádnou pozornost. Takže potom znovu začneme věnovat pozornost pocitům, uvědomíme si, jo vlastně sakryš, ale když to mě to fakt jako, tam to ne, ale tohle, to je ten dojem, který jsem měl z té situace, jako ten rizí. Jo, pak člověk vlastně se v tom začne trochu utužovat a zjistí, že to je velmi zajímavá stopa, která vede dál a dál a dál. A čím vede jako dál do té budoucnosti, tak tím hlouběji vede do té minulosti. A v momentě, kdy se vám začnou vracet vzpomínky z hlubokého dětství, který už jste si ani mysleli, že si v životě na ně nevzpomenete, tak to je ten moment, jo, kdy si člověk řekne, jo, takhle to tenkrát bylo. To mě nenapadlo, protože máte celoživotní interpretaci, která je úplně jiná. Jo, která podporuje ten hlas té většiny. A takhle se jakoby vylupuje ten člověk, ta bytost, a je to proces, který není moc limitovaný. Jo, já vždycky trochu zbystřím, když mi klient řekne, tohle už mám vyřešený. Jo, si říkám, té. Kdo od koho se teď bude učit? On už to má vyřešený, tak se trošku poptávám, zjistím, že to až tak jako asi není. Jo. Jo, protože to nemůžete mít vyřešený, jo? Můžete být v nějaké situaci, která je, dejme tomu, trošku jako můžete v tom být trošku stabilizovanější, trochu vědomější, jo? Trochu třeba odvážnější, ale jako mít tohle vyřešený, to zavání zkratkou. Ano, vy jste ještě chtěla k tomu? No, já jenom jsem se tak nějak chtěla podělit o pocit konfrontace s tím
mojí duše tady s tím stavem toho světa, který právě od toho pocitu toho hlubokého smutku, který mě provázal třeba ve snech právě, že opravdu úplně jako fyzicky hluboký smutek, došel až takový jako zvrácený, já jsem si říkala, mám to jako zvrácený zvědavosti a takový jako vlastně radosti, co bude. Že se přistihávám jako tak nějak jako podvědomně, že čím je to horší, tím jakoby ta duše se víc těší. Jak to teda jako všechno dopadne. Takže takovýhle vlastně ambivalentní pocit a zároveň si říkám, tak ona teda musí, jako něco musí vědět, jak to bude. To přece si taky nemusí myslet, že na tom budeme mít nějakou, jako nějaký podíl. Tak jsem měla... Jo, děkuju. Já si myslím, že to je... To... A ještě, pardon, jenom, a všimla jsem si, že od té doby, od určitý doby, poměrně často používám spojení jako život je dobrodružství. Že třeba i dětem to říkám, jo, život je dobrodružství, je to jako spíš. Jo, ono totiž, to jsem rád, že jste na to upozornila, protože já bych řekl, že nejvíc člověk trpí, když v tom ještě ten smysl hledá. Jo, myslím v tom celém, v tom našem způsobu, kterým jsme tady tu planetu jako tak zvláštním způsobem jako opanovali, nebo jak to říct, jo. Takovým až bohorovnost by se tomu dalo vlastně říct. A je to podivný, protože to si samozřejmě člověk úplně nechce připustit, zejména ne zpočátku, protože to hodně s tím by většina rozhodně nemohla souhlasit. A odporuje to vlastně, jako tomu celkovému stanovisku, který tady vlastně reprezentujeme. Takže dokud, jenom si říkám, něco mi tam nesedí, tam nějaký smysl být přece musí, já ho jenom nevidím, jsem takový jako omezený. A člověku se hodně uleví, když připustí, že tam opravdu není. Což vyžaduje určitý proces. Nemyslím si, že by toto byla věc jako na 5 minut. Jo, tím se člověk většinou trápí poměrně dlouho a ten smysl tam hledá. Jo, a dokonce by to chtěl i třeba reformovat, jo? Chtěl by se do toho zapojit a chtěl by to mu pomoct a nějak to zlepšit. A teprve v momentě, kdy jako dospěje, já neříkám, že mu to dojde, ale dospěje k té fázi, kdy si řekne, ne, tohle opravdu smysl nemá. Žádný. Pro nás, ale pro někoho ten smysl tam je, ne? No pro toho Boha, který trhá těm mouchám ty křidílka. A bavilo by ho to. Jinak si myslím, že jakoby, víte, ono totiž smysl, když jsem tady to zkoumal, přesně tady to, tak nepotkám Evropana, kterýho bych neuvedl do rozpaku, když se ho zeptám, jaký má jeho život smysl. Já nemyslím, to mně přijde, že to, že se to všechno změnilo, tak má jediný smysl, aby někteří lidi mohli žít z druhých lidí. Jiný smysl tam nevidím v tom, jak to všechno zařízení. No ale pak by se člověk musel ptát, proč tady jsme, že jo, celkově. A neproblematizujeme si to právě tím, že používáme výraz smysl a ve skutečnosti nevíme, co to je. To je klidně možný. Ale jenom když jsem právě zkoumal tu indiánskou filozofii, tak oni to vůbec neproblematizujou. Oni říkají, že existence, že smysl té existence spočívá v tom, že duše vstoupí do těla, to znamená světelná část, vstoupí do, nechá se zatemnit, oni tomu říkají svět stínů, a učí se tím pobytem v tom těle rozlišovat mezi stínem a temnotou, teda se stínem a světlem. Jo? A je potom na každém, jestli se vydá spíš tou stínovou cestou, anebo tou světelnou. To ať si každý volí podle toho, jak chce. Ale tím, že to rozlišuje, oni vůbec nemají ani morální aspekt, ani filozofický. Dalo by se říct, že je čistě technický. Jo, že ten smysl je v tom, že ta duše je v tom těle. A to je všechno. A musím vám říct, že mě to je byla jediná odpověď, která mě vnitřně opravdu uspokojila. Jo, protože jako v tom nejsou žádný spekulace, žádný hypotézy, žádný co by, kdyby, jak by. Prostě takhle. To je smysl života. A souvisí to i s tou smyslovostí, že jo? Jo, to ten smysl je vlastně, jsou to ty smysly. Jo, to asi taky není náhoda. Ano, vy jste chtěli ještě k tomu něco? Ne, já jsem chtěl jenom říct, že právě tady zaznělo v začátku toho vašeho výkladu,
že všude to kolem nás, tak jak se to vyvíjí, tak nám to přestává dávat smysl, jo? Bez pochyby, to se podepíšu a několik let prostě mě to zajímalo, jako jak je to možný, jo? A až mě to vlastně přimělo k tomu, a není to ode mě, ale teď nevím, jestli Václav Bělohradský nebo někdo, prostě někde v nějaký přednášce zaznělo, jako, že vlastně, dobře, tak když toto celé nám nedává smysl, ptejme se po to, co je to ten význam toho slova smysl. A začal jsem vlastně bádat nad tím, co to je smysl, když řeknu, že to mi nedává smysl, jako politika, volby mi nedávají smysl. Co to je ale to smysl? To význam toho slova smysl. Je to filozofie samozřejmě, to se možná úplně nepatří, ale jakmile tady to se vyřeší, jakoby ta otázka po tom, co to je ten smysl, tak se pak vyřeší i to, jaký teda ten život má mít smysl, když budu vědět, co znamená slovo smysl. Ale my všichni jako se tváříme, že víme, co znamená slovo smysl, význam toho. Jo? Ale jakmile se nad tím zamyslíte, tak ono to až tak jako jednoduchý není. Třeba je ten smysl právě, aby jsme byli všichni, každý sám sebou. Když nejsme sami sebou, tak si tu duši nežijeme, ne? No ty indiáni, kteří mají tuto teorii, tak říkají, že vlastně ta bytost vstupuje do toho těla, aby tímto způsobem posílila svýho ducha. Když se jí to daří. Když se jí daří po té cestě toho posílení, ono taky můžeme se narodit, umřít slabší, než jsme se narodili. To si myslím, že se může v pohodě stát. A co je na tom špatně? Jistě, to ať si každej, nevím to, tak si to musím vyzkoušet, že jo? Jako, ale pokud bych se rozhodl pro to posílení, takhle oni tomu jako, to je pro ně asi jako zajímavější smysl. A to z toho důvodu, že tím oni jako vyrovnávají svoji hladinu své síly s hladinou síly někoho, koho považují za stvořitelskou bytost. A říkají, že pokud se jim to daří, tak pak už se jako rodit nemusí. Já si myslím, že indián by se bílému muži divil, že vlastně hledá význam toho slova smysl. Jo? Vlastně to je nesmysl. Ne? To určitě. No, indián by to hodně rychle poznal, protože by ho zašlo bolet mezi ušima. To, a to on jako... To on, jak ho začne bolet mezi ušima, tak už ví, že to je spíš ten nesmysl. Ano? Já sice jako vím, že společnost jako celek je docela nereálná, že jsme vlastně svobodě to nechci. Nicméně tady, jak jsme tady slyšeli, je to víc sám sebou a nezapojovat se do kontextu a nevím co, tak takže bych měl být nějaká testivně zapojovat do kontextu, ale přijde by to hodně individualizovaný, tak je, že se s každým stane ten koukník pouze sám sobě s ohledem ostatní. Že pokud mi něco třeba jako nedává smysl a já se vůbec nezapojuju, tak nebude to třeba určitě to určitě jako, když bych třeba šla po ulici a tam někdo někoho napadnul, nebo tam někdo omdlel, nebo něco se tam prostě děje. A já bych si řekla, že ano, mě se to jako nedotýká a nebudu do toho vůbec vstupovat, protože jako nepomůžu a nebudu nějak jako jednat podle nějakého svého morálního přesvědčení. A přijde mi tohleto, jak jste to tady vlastně prodiskutovali, můžeme mi to z toho jako vypadlo. Zná se, že jsem to pochopila, na tady si zruším, jako tady máme tolik času. Ale myslím si, že to je důležité nějak jako jednat jako do svého morálního přesvědčení. Nejenom jako nějak hedonisticky hledat sám se to v sobě. No, tak jestli jste to takhle pochopila, tak já vám jako nemůžu brát. Každý to asi pochopil jinak. Ze zde přítomných. Každý podle svého filtru, že jo? Každý podle svých zkušeností a podle svých priorit. Já jsem osobně přesvědčený, a ta zkušenost to tak říká, že čím je člověk víc sám sebou, tak tím je vlastně užitečnější pro ten celek. Jo? A jako těžko by to mohlo být jinak. Tak já s tím souhlasím, jenom to přijde, že to jako možná někdy, že extremisticky. Já bych řekl, že jako to, o čem mluvíte vy, to by spíš byl pro mě projev jako toho individualismu, jo? Spíš toho egoismu, jako nezaplést se s tím, nemít s tím žádný, jako, žádnou starost a žádný problém, ale zase vám musím říct, že my jsme v jistém smyslu hodně sentimentální a vůbec celý ten sociální systém je takovej, ono nás to vlastně ochromuje jako právě tu sílu toho jednotlivce. Jo. Já třeba v této souvislosti
jsem četl rozhovor, myslím, že to bylo v Castanedovi, hnedka v tom prvním díle, mluví s tím svým učitelem, to je Indián právě, který učí vlastně praktický filozofii, praktický. A říká mu, sedí někde v parku, na lavičce sedí, a on říká, co si myslíš tamhle o tom chlapovi, tam spí nějaký bezďák na trávě. On říká, co si o něm myslíš? On říká, no asi se ožral, ale teďka spí. No. A ten Indián se usmívá, říká, ne, zakusuje se do něj smrt. Do něj se zahryzává smrt prostě. Jeho život už nebude dlouhý. A Castaneda okamžitě by volal sanitku. Hej, by volal sanitku. A ten Indián mu říká, proč vlastně chceš vstupovat do všech těch rozhodnutí, která tohoto muže dovedla až sem? Myslíš si, že jsi moudřejší než on? Myslíš si, že líp znáš jeho duši, jeho sny? Myslíš si, že líp to víš než on? Proč došel až sem po svých vlastních nohách? A tady si ho třeba ta smrt vezme. A do toho ty chceš zasahovat? To je... Já jsem třeba osobně byl u jedné situace, kdy prostě skolaboval pán, čekal na autobus, skolaboval. Okamžitě bylo jasný, že umírá. Každému, kdo teda vnímal. Okamžitě se volala sanitka, ještě já jsem tam u toho byl, protože ty byli úplně všichni vyděšený, tak jsem musel s řidičem vysvětlovat, jak tam jako pojede. Mezi tím už potom pánovi tři lidi skákali a stejně prostě umřel, protože to bylo jasný. Jako každému, kdo s tím má trochu zkušenost a kdo nějak vnímá, tak musí vidět, že tento muž právě tady prostě padnul na zem a prostě umírá. A do toho ho tam jako oživil. Dokonce jednou se jim až povedlo, že znovu ho jako nahodili. Jo. Ale stejně znovu přestalo to srdce být, protože ta smrt tam byla. A mě by zajímalo, jestli kdybychom nebyli takhle sentimentální, jestli by nebylo mnohem vlastně silnější jenom ho vzít za ruku a prostě doprovodit. Proč neumíme tohle? Mě vyprávěl jeden můj klient, vyprávěl mi, moje matka u mě byla na návštěvě, odešla na záchod, dlouho se nevracela, tak jako jsem se tam za ní šel podívat a ona tam byla prostě skolabovaná. A přesně byl ve dvojím ohni. Jeho srdce a jeho duše mu řekli, vezmi matku za ruku, doprovodí na druhou stranu. Přišla její chvíle, ona odchází. A jeho mozek mu řekl, musíš zavolat záchranku. Tak zavolal záchranku a dalších 2 nebo 3 roky, nebo nevím jak dlouho, prostě máma už byla jenom takovej ten ležák, co tak jenom leží a kouká. A on, řekl, a on sám říkal, já si to uvědomuju. Já si uvědomuju to, že jsem se té situace mohl zhostit vlastně s jakousi důstojností a vznešeností. A toto je moje daň za to, že jsem podlehl strachu. Ale co vám řekne většina? Zachraňovat, píchat tam ty injekce, prostě, to je jedno, že leží, prostě, co když se zítra objeví ten lék, jako vám řekne ten mozek, prostě, chytrej, že jo, jako, a nikoho nezajímá, nebo alespoň se to vlastně ignoruje, jo? To je právě to, co třeba zajímá mě jako terapeuta, mě zajímá ten příběh toho člověka, mě zajímá každý to rozhodnutí, který toho člověka dovedl na toto místo, do této situace a ty jeho kroky. Jo? Ono je asi možná důležitý, a jsem rád, že jste na to upozornila, je asi hodně důležitý upozornit na to, že pravá podstata existence je paradoxní. Nikdy to není jenom tak, anebo tak. Nikdy. Máme 2 ruce a 2 nohy. A vždycky vlastně ten skutečný proud proudí mezi 2 póly. Tady je světlo a tady je temnota. A mezi nima to proudí, mezi nima to plyne. To nemůže jít po jedný tý přímce nebo jenom po tý druhý. Nikdo není takový. Jenom. Jo? Naše pravá povaha je vlastně paradoxní. My tu teď jsme a zároveň tu teď nejsme. Je to těžký pro rozum připustit, ale takhle to je. Jo? Jsme plně tady a zároveň jsme plně někde úplně jinde. Prej jsou to tak malý chvíle, že se to jako blbě měří. A naše vnímání je nastavené tak, že to vypadá, že jsme tady. Ale prostě čím více zkoumají ti chytrolíni prostě
tu hmotu takhle do té nejhlubší úrovně, tak dochází přesně k tomu, co říkali vždycky všichni proroci, vždycky všichni filozofové a vždycky všichni, kdo se zabývali moudrostí. Neříkají nic jiného, nebo to jsou prastará zjištění. Akorát rozum se jim pořád brání. Takže to jsem chtěl jenom říct k tomu, o čem mluvíte vy. Jo. Je dost podstatný, když chci někomu opravdu být ku prospěchu, ptát se, jestli jsem mu ku prospěchu proto, že skutečně mu chci jako být ku prospěchu, anebo třeba ze strachu, nebo ze sentimentu, nebo z touhy pomoci. Takových tendencí je tu mnoho. To je asi jenom to upozornit na to, že člověk bude probovat zase trochu jako vyzavření se prostě jenom do nějakých... Já vám rozumím, jo. Já jsem jednou potkal bezďáka prostě. Byl sympatický. Bylo vidět, že zřejmě v tomhle stavu není ještě dlouho. A říká mi, prosím vás, pomohl byste mě, ale byste nějaký peníze. Já jsem říkal, já vám pomůžu velice dobrou radou. Važte si sám sebe a najděte si nějakou práci. Jste ještě mladý a jste zdravý, máte dvě ruce a máte dvě nohy. Pane, vy jste zdravý. No, tu jste mi teda moc nepomohl. Já mu říkám, pomohl jsem vám, ani nevíte jak. Jednou vám to třeba dojde. A pak si vzpomenete. Je to velká pomoc, co vám teď dávám. Protože já vás nechci invalidizovat. Já věřím vaší síle. Jo? Říká ten zelený, který žije mezi těma indiánama, že prostě když jako onemocněl a nemohl ani se postavit na nohy, že ty indiáni ho překračovali. A on si říkal, bezcitný bestie. A pak jenom pochopil, že oni neživí tuhle energii. Oni ji neživí prostě. Protože není k ničemu. Když mám umřít, tak umřu prostě. Jo? Ale jako stahovat sebou ostatní tamhle někam, jo? Jako proč? A děláme to skrze sentiment, to děláme pořád. A ještě tomu říkáme soucit. Jo? Skutečný soucítění říká, věřím tvojí síle. To je soucítění. Já věřím tvojí síle. Páč, jinak se ti začnu montovat do světa, do tvýho života. A začnu ti říkat, co si máš myslet, co máš cítit, jak to máš dělat, vyplň si ten dotazník, dostaneš dávky, hezky nejdřív se ze sebe nech udělat idiota, a neboj se, 4 měsíce budeš dostávat příspěvky. Rozumíte? To je invalidizace jako naprostá, která vůbec nikam nevede. No, budeme to muset ukončit, tady furt. Ale tak ještě teda... Tak já jsem jenom chtěla říct k tomu pěstování toho vnitřního světa a k tomu obrácení se do sebe, že mám vlastně takovou zkušenost, že ten vnitřní svět se jako hodně odráží v tom vnějším. To znamená, jak vlastně čistíme a slyšíme ty hlasy, tak vlastně a děje se nějaká harmonie uvnitř, která můžou to být třeba jenom záblesky nebo nějaký momenty, tak se to potom jako hodně projevuje i ven. To znamená, že nějak tomu dotazu, co jste tady říkala, že to jako neznamená, že by člověk vlastně se odpojil od toho vnějšího světa, ale naopak, jakoby zhostí to pole kolem něj je vlastně takový, že ho ovlivňuje. Já nevím, jestli to jako dokážu dobře říct. A můj problém třeba je v tom, že někdy se zase úplně plně nechám ovlivnit tím polem někoho jiného. A jak teda potom, když do toho člověk spadne, zase se jakoby opřít o sebe. Jo? Někdy ta cesta k sobě hledat je jako hodně těžká, ale tohle je něco, čemu věřím. Takže já si jako nemyslím, že to je odpojení se od toho vnějšího světa. A že by to bylo jako nezodpovědní. Takhle bych to nějak řekla. Nevím. No jo. Ale ono to je vlastně, vy mluvíte o tom citovém propojení s tím svým okolím, že jo? Nebo s tím... Já si vždycky myslím, když to tak pozoruju u žen, že opravdu to, jakým způsobem mají ošetřený vztahy s přáteli, s rodinou, je pro ně vlastně dominantní. A že jim to tvoří i pocit jako ze světa jako takovýho. Tam, kde se tohle ohroží, mě říkala nedávno, mi to říkala jedna klientka, a jsem mi říkala, to je zajímavý a vám úsudek jako nic k tomu neříká. Ten je hodně daleko. Primárně je ten vztah.
Jo, muži to mají úplně obráceně, jo. Tam, kde ty ženy by potřebovaly spíš někdy ten úsudek trošičku víc emancipovat. Od těch pocitů. Přesně, pocitů, které je spojují s tím jejich okolím a které jsou pro ně dominantní a jsou zásadní, konec konců i vy jste vlastně ta otázka taky byla taková, jako citová. Tak ten chlap potřebuje právě opak, že jo. On zase potřebuje, aby trochu ustoupil od toho svého postoje, takového nějakého, jako říká někde, jo, to jsou ty hlavy takhle s těma křídlema. Jo. A když muž emancipuje svoje pocity, jo, tak se stává trochu víc člověkem, že jo. Jo, do té doby byl jenom tím mužem. A u žen je to zase obráceně. Jo, ale tohle je trochu jako jiná otázka, ale samozřejmě souvisí s tím, já tomu rozumím. Jo. Ale opravdu asi je mnohem užitečnější věnovat se v životě tady tomu, než jako se trápit v podstatě nesmyslama, který se změnit nedá. A navíc, jak říkám, já znovu to chci říct, toto je prostě mrtvý, hroutí se to. A proč to živit dál? Když toto, o čem mluvíte třeba vy, je mnohem blíž životu, mnohem blíž té realitě a je to mnohem podstatnější. To tvoří to pole, jo, ve kterém člověk žije nakonec reálně. Tak souvisí to i s tím tělem, že? Jistě, jistě. Vy ještě máte nějaký a kázání? Takovou legraci, že? Jak jste říkala, že jsme nebo nejsme. Tak já jsem měl Leo Expressa včera. Jak tam mají takový to meníčko, co má jako chvíli nebo chvíli, tak tam mají nemléko. To je nádherný. Konečně. Konečně. Už dost bylo mléka. Konečně také trochu nemléka. Více nemléka. A. Tak ještě zároveň jsem měl dojem, že někdo se hlásil, nebo my se k vám ještě vrátíme. Ne, takže tam už to není aktuální. Tak ještě pojďte vy třeba a pak už to uzavřeme. A zeptat se k těm Indiánům, že jsem to nadávno četla takový sloupek, že vlastně na Indiánech byla způsobena jako největší genocida, která byla v jiná lidstva. A je to dobře popsáno na Mexiku a vlastně na jiné knižce, to je to zajímalo. A pak by mě zajímalo, oni ti Indiáni se tak jakoby, nechci říct, propagují, ale mluví se jako hodně o nich, o jejich životnosti a tak dále. A, nevím, jestli víte, jestli takové nějaké skupiny, jako, kteří třeba říkají Indiáni, jsou někde jinde na světě a jaké a kde ne, tak jako, proč jsou to zrovna ti Indiáni a proč jsou zrovna jakoby, v těch místech, kde jsou? To jsou vlastně dvě otázky. Ta první je faktická a týká se skutečně té genocidy. Jsou nejstřízlivější odhady, mluví o 100 milionech mrtvých. A ty, které jdou ještě dál, tak mluví o 200 milionech. V obě světové války se vedle toho blednou v tomhle smyslu. Ale já se domnívám, napsal jsem o tom i takovou studii, jmenuje se, myslím, Indián z právo a archetypu, že to nejpodstatnější, proč se tím vůbec zabýváme a proč nás to vůbec oslovuje, je přesně to, co jsme si tady řekli, že ono to jako příští zevnitř. Tady nejde ani tolik o Indiány, který někde jako někde žijou, někde nežijou, někde jsou to alkoholici a někde jsou to nějaký šamani. Tady jde vlastně o toho vnitřního Indiána, který je ten přirozený člověk v nás, který má právě ten vztah k té přírodě, který má vztah k něčemu, co bychom mohli označit jako skutečnost, jako jednoduchost, jako nějaký soulad. Soulad vlastně s tím prostorem, jo? Soulad s tím svým prostředím. Tohle je síla, která je v nás. S tou jsme se narodili. Jo? Koncept kontinua o tom fantasticky vypráví. Jo? Ta paní tam píše o tom, že žádný mládě, který se narodilo do našeho 10 000 let rozvíjeného systému, na něj není připravený, protože to mládě se připravovalo jako mládě savce 100 milionů let, možná ještě víc, na to, na co je připravený každý mládě, každýho savce. Ale ne jako v tomhle prostoru, proto jsou ty lidi frustrovaní, nebo proto jsme vlastně frustrovaní z tohoto pohledu. Takže tady se objevuje, myslím si už jako roky, já to pozoruju u mnoha klientů,
jsou opravdu sny, ve kterých vystupují indiáni, učej, přicházejí s jakousi filozofií, přicházejí s jakousi moudrostí, za lidmi, kteří se ani indiánama nikdy nezabývali. Ale možná to je proto, že se mluví jako vždycky o těch indiánech, že se mluvilo o nějakých jiných skupinách. To ne, prostě to tak není. Jako. Primárně zase znovu, tohle je vysvětlení, který nefunguje, jo, protože je to podobné jako to, o čem psal Jung, nějaký lidi 19. a 20. století, kteří nikdy se nezabývali ani alchymií, ani žádnou hermetikou, ani ničím takovým, mají sny, které jsou jasně alchymistický a jasně hermetický. Ta duše to ví. Jakože se ani nesetkali s těmi pojmy, ani netušili, že z takového existují. Nebo jim je, no, buď, ale počkejte, nejde o ten pojem. Jde o to, že když potom zkoumáte ten sen, tak ten sen je hluboce alchymistický. Je v něm zasvěcení do alchymistické moudrosti. Nevědomě ten člověk ví něco, o čem tady vůbec neví. Jeho duše to ví. A stejně tak proto já jsem vlastně psal tu studii o tom indiánovi. Protože mně se zdá, že současný vědomí dnešního člověka je tak otřesený tím, jakým si řekněme, že v dolech už se narazilo na hlínu, už dlouho to je, co se tam naráží na hlínu a furt se dál doluje, že hledá odpověď, duše hledá odpověď, tak jako příroda hledá odpověď. Jo? Ona nemá žádný řešení připravený. Ona jenom živelně hledá vyváženost v nějakém pohybu, jo? Který spěje potom zase znovu zpátky přes ten otřes k nalezení nové rovnováhy. A domnívám se, že ten obraz indiána je vlastně obrazem, který nás proto zevnitř fascinuje, protože vrací do dob, kdy jsme ještě stáli pevně na svých nohách. To je ostatně význam každého regresu. Regres vypadá jako krok zpátky, ale vlastně se ta duše vrací někam, kde ještě byla stabilní. Na rozdíl, někam vyroste, tam tomu nerozumí, tam se chvěje, tam je vlastně jaksi rozhozená neuroticky a proto se regresivně vrací zpět tam, kde ještě byla stabilita. A domnívám se, že ten obraz indiána, který jako fakticky jsem nazbíral možná stovky, možná tisíce snů, kde se modernímu člověku, který nikdy se tím jako nezabýval, zdá o indiánech, ty indiáni za ním přicházejí a sdělují mu hluboký moudrosti. Dokonce mi říkala jedna moje bývalá studentka, že za ní přišel nějaký indián a řekl jí, na celý planetě hledáme kmen, který by aspoň trochu chápal naši filozofii a konečně jsme ho našli ve střední Evropě. Budeme za váma chodit a budeme vás učit prostě ve snech. Jo? Nevím, já nevím, kdo jsme. Jo? Ale možná, že ten v tomhle smyslu, že ta schopnost, když jsem se o tom bavil s jedním mým kamarádem, tak on říkal, ale to je pravda, jako podívej se, já nevím, kolik jako lidí to má tak, že prakticky skoro každý má dvě bydlení a z toho to jedno je v lese. On jezdí k řece, do lesa, my si sedne prostě jenom jako pod strom a chvilku je šťastný, než zase v pondělí mu to houkne. Ale takže možná, že to jako souvisí s tím, ale říkám, to je jenom jako je lokální problém. Jo. Ten problém se týká samozřejmě globální situace a proto to je můj názor, moje zkušenost, přichází jako kompenzace ten obraz indiána, který přináší obraz nový cesty. Ano? Já jsem měl strašně stručný dotaz právě k těm indiánům. Pač tě považuji za indiána, jestli pořád bydlíš v jurtě? V jurtě jsem bydlel 6 let. A už ne. Mezitím jsem si postavil z kamene dům. Pueblo. Ano. Kdyby tam bylo jedno schnilý ovoce, který, dejme tomu, infikuje celou tu společnost, tak
Tak dejme tomu, že jste říkal, že to jedno silně, to nemůže ten globální svět povědět. Tak jak je možné, že jsme to my, sami, kteří přišli tady s tím dobrém masem, to dítě, který nechápal až, tak jak je možné, že jsme vytvořili něco takového, což po několikáté už vlastně ta společnost je periodicky vlastně se hroutí. Tak po několikáté jsme vytvořili vlastně nefunkční celek, přestože to takový přichází. Já jedinou odpověď, kterou na to mám, mi poskytl můj kamarád, když řekl, že civilizace se hroutí, protože jsou nepoučitelný a protože obvykle je tvoří určitý druh paradigmatu. A toto paradigma jim dává život a když se to paradigma už míjí s tím dalším pohybem, tak ta civilizace zaniká, protože se neumí transformovat vlastně. Na rozdíl od jednotlivce, který té transformace je schopen. Jasně, to se říká, racionálně se chová jednotlivě, skupinka už se chová takovýmě, národ je šílený a civilizace je taková lidstvo, to je šílený akorát, to je pravda. Ale každopádně třeba s těma Indiánama, jak říkal, že vlastně Indián nechápe lež. Já teda úplně přesně nechápu, co vy si představujete pro tím pojmem Indián, ale ty Indiáni, jak ty severní, tak ty jižní, to byly především poměrně dost brutální bojovníci. To nebyla žádná skupinka skautů a pro ně třeba na jejich měřítku hodnou byla poměrně vysoká schopnost oklamat proti mluvě. Takže co je to jako schopnost oklamat proti mluvě? To je příroda. Jo, jako doporučuji vám knihu, která není moc rozsáhlá, myslím, že se jmenuje Duše Indiána. Napsal ji pán, který se jmenoval Ohiesha. A to byl muž, který vyrostl jako Indián a potom byl vzdělaný v evropském světě, v tom americkém. On byl i poradcem několika prezidentů. A dokonce právě on je zakladatel skautingu, když jste ho tady zmínili. A polovinu života žil s bílou ženou. A on je autorem té věty, že skutečně jako po dlouholetých zkušenostech se životem bílého člověka nemůže říct nic jiného, než že je postaven pouze na obchodě, na ničem jiném. A proto on na to pak rezignoval a vrátil se někam do lesa. Ale on třeba je autorem určitých tradičních pohledů na indiánskou společnost, než tam přišel ten bílej člověk. A oni se nezabíjeli. Zvířata se taky nezabíjeli. Jako ve smyslu, když predátor chce ulovit kořist, tak ji samozřejmě uloví. Ale když se spolu perou dva medvědi, tak jim nejde o to, aby jeden druhý zabil. Jim jde o to, aby si ukázali, kde je teritorium. Kde je hranice teritoria. Jako je to v podstatě o boji o teritorium. Přesně tak. Přesně tak. A to přesně dělali ty Indiáni. Takhle to měli. Vyváděli to, co vyváděli třeba ty jižní, ty americký Indiáni, to už je vůbec povýšili v podstatě smrt na náboženství. No to už ale mluvíte o civilizaci. Vlastně, to už je civilizace. Ale pořád to jsou lidi. No, tady bych jako si nebyl tak jistý. To je zase otázka. Protože to je to, co s člověkem dělá ta civilizace. Jasně, to je otázka, co si představuje pro tím pojem Indián. Ano, já si představuju toho, kdo je v tom Indeos, kdo je vevnitř, v tom Bohu. Zatímco v momentě, kdy už je Bůh někde jinde, tak musím stavět stavby, které mi to připomenou. A musím před nimi jako stát v úžasu. Že jo? Přiznám, to je pro mě nové, já si myslel, že Indiáni jsou Ne. To je jeden z tradičních omylů, který se fakt traduje už dlouho, ale Kolumbus jako dokonce měl i mapy, ty už byly od staré Číny, jako on věděl v podstatě kam pluje, ale to, jak označil ty lidi, bylo tady od toho, Indeos. On tím vyjadřoval svoje pocity, který z nich měl. A vlastně, když se k tomuhle vracíme, tak skutečně ty Indiáni, kteří žili jako před příchodem bílého člověka, žili podobně jako zvířata. To znamená, zajímá mě hranice mýho teritoria, no a zajímá mě prostě druhový výběr. To znamená, že oni, když se třeba, když bojovali, tak jim nešlo o to zabít toho druhého. Ale třeba vzít mu ženu bylo mnohem zajímavější. Nepozor, to přišlo mnohem později. To vůbec jako tohle oni vůbec nedělali. Jo, jako tohle, jako mluvíme teď o těch severoamerických, jo, ono tam v té džungli brazilský, tam je to ještě zase něco, ještě trochu jiného, ale i tam, jako respektovat to teritorium znamenalo být v bezpečí. Vydat se na návštěvu k sousednímu kmeni znamená okamžitě být v ohrožení. Jo, pochopitelně.
Jo, když vyskoumáte třeba tu antropofagii, že jo, která je to, já jsem to četl, Eliadeho nejstarší doložený ohniště 450 tisíc let v Číně s ohlodanýma lidskýma kostma. To okamžitě probouzí spoustu zajímavých otázek. Že jo. Ale je jasný, když potom sledujete, jak ty lidožroucký rituály probíhají a ty jsou všude stejný, tak ten, kdo má být zasvěcen do života bojovníka, dospělýho, tak se vydává ulovit nějakého jiného. A to, že ho jí, znamená, že si bere sílu jeho duše. Jo. Mě by zajímalo, jestli současné lidožroutství, který probíhá po 100 milionech prostřednictvím vysílání těch satelitů a nevím čeho, v čem je jako jiný. Jo? Když my říkáme, že jsme civilizovaní. Ale tohle je jako původní myšlenka. A ta byla taky jenom někde. Jo, spíše na těch jižních územích, jo, tam, kde bylo... Tak jenom přesmíšku zpátky. Jestliže ta duše přichází nějakým způsobem nastavená, tak kde se vzala ta původní myšlenka, že je potřeba sežrat srdce protivníka, aby se musel stavit, mě to iniciovat do bojů. Kde se to v tom člověku vlastně tahle ta původní chyba neustále se opakuje? No, za A je otázka, jestli je to chyba, protože nevím, jestli je to přesně to, co my jsme schopni vůbec posoudit. Je to podobné, jako my, když zjišťujeme rituály, kterými se řídili některý, no vlastně všechny přírodní kmeny, ale pokaždý byly ty rituály jiný. Já vám řeknu jiný, jo. Když prostě žena rodí, tak rodí někde u afrických kmenů, rodí do takové jámy a pak čeká, až duchové přijmou to dítě. A když ho nepřijmou, tak ho zahrabe a vrátí se zpátky k tomu kmeni. Co si o tom chcete myslet? No jasně, tak tohle je možná něco podobného. Jo, protože ten, kdo jde jako někoho zabít, riskuje, že bude sám zabitej. To je prostě věc, která je... Ale říkám, dělali to zcela výjimečně a navíc teda u severoamerických indiánů tam vůbec není pozorovatelný. Jo, to jsou jako jiné kultury. Ale když zkoumáme naším úsudkovým systémem rituály, které měli přírodní lidi, tak většina z nich je zcela nepochopitelných a v drtivé většině nám budou připadat hrozný a nemorální, naprosto. A přesto ku podivu pomáhali jim přežít a jako největší hrozbou jsme se pro ně stali my. Ne jejich rituály. Já bych řekl, že na to jako nejjednodušší odpověď, na kterou jsem přišel já, nikomu ji jako nechci nutit, je skutečně ztráta pozornosti. Ztráta pozornosti, protože jsme naučení od malička věnovat pozornost nesmyslům. A skutečně podstatným věcem přestáváme věnovat pozornost. Ne, protože přišla ta čistá duše. A ta čistá duše se musí naučit dávat pozor na nesmysl. To ji naučí rodiče. Ale ty rodiče se to taky museli je naučit. Kde se to vzalo? Jak je to možné, že se to pokazilo? V podstatě to se jo, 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 jo. Takže jako chyba bude někde jinde. Co když je to opravdu, co když je to tak jednoduchý, že dokud ta bytost vypráví příběh a věří příběhu, že ona tu je pro ten svět, je v partnerském vztahu ke světu a k celku, tak je zároveň i pod ochranou toho celku a toho světa. A žije s ním v nějakém souladu. Můžeme si o něm myslet, co chceme, ale prostě žije s ním v nějakém souladu. A když tam zřejmě bude ta zvláštní smyčka, když najednou, a tak ono to taky není jako najednou, jo, ale dospěje postupně, krůček po krůčku, k tomu jinému příběhu a ten příběh říká, ne, svět je tu pro mě. Ten svět je můj a je tu pro mě. To je zvláštní. Proč někdo, koho znáte, je relativně docela normální a když ho potkáte po 20 letech, tak je to trotl, který věří nesmyslům. A nebo obráceně. Nebo potkáte, mluvíte si, říkáte si, bože můj, co to je za trotla. A pak ho potkáte za 15 let a on řekne, člověče, já jsem byl úplně mimo.
Řeknete, no tak to už jsme dva, co si to myslejí. No ale já jsem se z toho probral. Já už nejsem mimo. Mě to nepřinášelo štěstí, mě to nepřinášelo žádné naplnění. Jo, ale já si dokonce jako hledám tu odpověď někdy i v těch metafyzických úrovních a domnívám se, že může být něco i na tom, že i to božství se prostě učí. Učí se. A božství, který jsme mohli vnímat někdy před miliony let, bylo zcela jistě někde jinde, než je dneska. Nebo tomu říkejme univerzální vědomí, jo? Jedno, jak tomu řeknete. Jo? Ale je to nějaká matrice, kterou by někdo označil jako to vědomí společný, který se učí a vyvíjí. A proto dneska lidi mají jiný zázemí mentální, než lidi před 100 lety a před 1000 lety a před 10 000 lety a před 100 000 lety. Jo, vlastně v tom, takhle si to představuju já, proto jsem mluvil i o té změně toho paradigmatu. Že vlastně to nevědomí v tomto smyslu už se o něco nezajímá, proto to nemá podporu. Zajímá se teď o něco jiného a možná, že my společně s tím světem se budeme učit jiné věci. To je všechno. Protože my jako civilizace zanikáme velmi brzo. Takže ta další civilizace možná začne učit. A kde myslíte, že budou ty duše? Kde myslíte, že budeme my? My budeme myslit také v Evropě. Jo. A ty duše budou kde? Ale ne, já se ptám, kde budou ty duše. Ty jsou, ano, těla můžeme hodit do hrobu, jako to je jasný, celkem za to, ale kde budou ty duše? No a třeba to budou duše prostě tady, které tady momentálně jsou. A prostě, a kde teda budou? Já nevím, ale kdyby duše byla osmrtelná, tak protože máme neustále více myslící, že se nedá, tak buď někde spaly ty duše předtím, když tady byly 3 miliardy, kde se motory ty duše a kde se budou vrátit další. Mně přijde fascinující, víte co? Asi už toho necháme, jo? Že se obávám, že bychom mohli otrávit jako tady ty lidi, kteří se sem třeba kvůli tomu nepřišli. Ale odpovím vám velmi jednoduše. Hledáte lineární odpovědi na nelineární otázky. V nelineárním prostoru lineární otázky nikam nevedou. Vůbec nikam. Jo? Zkuste klást jako otázky, které budou nelineární, protože ten prostor je nelineární. Jo? A my jsme, přesně, já se vám nedivím, my jsme 2000 let byli učení lineáritě. Je to zvláštní druh přesvědčení, který už jako zcela neodpovídá vůbec realitě. Jo? A o tom je čím dál víc dokladů, celkem jasný. A už toho nechme. Pardon, já se omlouvám, je to úžasné. Ale už je poslední dotazy. 3 poslední. A opravdu, dodržte se. Ano. Já jsem docela v pustém kontaktu s andskou tradicí. A když se tady bavíme o těch Indiánů. S jakou? S andskou. Jo. S kmenem Keros. A tak vlastně ty úvahy, které tady vedeme, tak oni tohle to vůbec neřeší. Že jo? A oni vlastně vždycky, když mají nějakou otázku, a tak si řeknu, k čemu mi to prakticky je? Je mi to k něčemu, nebo mi to k ničemu není? A to je jediné, co oni řeší. A jedna z věcí, která mě úplně fascinovala, tak byla ta, že já jsem se jich ptala, jak oni to mají, když teda tam přišli ti Španělé jako dobyvatelé a jak oni to dneska vnímají a proč jsem teda jezdí třeba i nás sem učit. A oni řekli, že vlastně pro ně není nic pozitivní a negativní. Že existuje princip ajní, což je princip vzájemnosti. A všechno, co já vydám, tak se mi vrátí. Takže na nich není posuzovat, co je dobře a co je špatný. Takže oni vlastně tohleto vůbec neřeší, což je jedna věc. A další věc je to, že říkali, že když jim se něco líbí z nějaký jiný kultury, tak oni to rádi přijmou, pokud je jim to praktický a je jim úplně jedno, že je to z druhého konce planety. A naopak se tím pádem i oni rádi dělí o to svoje, pokud to někdo někoho zajímá a pokud to někomu přispěje. Takže to je úplně jiný prostě svět a jiný pohled. Jo, prostě samozřejmě. Oni si to přesně nekomplikují si to. Já vždycky se snažím říct, ale to málo Evropanů se může chápat. Indián sleduje myšlenku pouze dokud jde rovně. Jakmile zahne za roh, už ho nezajímá. Prostě. Proč by se jí dál věnoval? Páč jako z toho by ho začalo bolet mezi ušima. Prostě. To on jako nemá rád.
Tak dobře, tak to byla, děkujeme za tuto poznámku. Ano? Pardon? Kdy už přestanou všechny dotazy? Teď jste to zkrátil o jeden. Takže poslední. Můžu teda já, jak fungovat, co byste doporučil těm duším, jak fungovat a zachovávat si tu svoji sílu v systému, který nám tu sílu jakoby bere, řekněme. Tak to je teda poslední otázka, tak se jí budeme trochu víc věnovat. Co bychom doporučili duším, které jsou donuceny nebo donuceny, které žijí v systému, které jim odebírá jejich sílu. Jak se my jako nositelé těch duší, jestli se tak dá říct, protože jak v tom fungovat? No, možná by stálo za to nejdřív se podívat na to, jakým způsobem ta síla je odebírána. Když se narodím, tak mám všechny kompetence, dokonce moje duše postavila tělo a to tělo prošlo porodníma cestama. Takže všechny kompetence jsem prostě jako prokázal. Každý, kdo tady je. Prostě tyto kompetence těma jako disponuje. Jo? A samozřejmě, že od samého začátku, aspoň my to takhle zažíváme, jsou nám kompetence odebírány. Právě tou hrou s tou pozorností. Dítě jako takový si se svou pozorností nakládá, jak se jemu líbí. A je v tom zcela svobodný. Ale my přicházíme a říkáme mu, počkej, moment. Teď dávej dobrý pozor. Teď ti řeknu něco důležitého. A řeknu, když tady takhle běháš, maminka nemůže kojit tvýho bratříčka. Přišla o mlíko. Přestaň běhat. A budeš hodnej chlapeček. Kdyby to dítě rovnou vědělo, že to, co mu říkáme, je kravina, tak tomu nebude věnovat pozornost. Ale to dítě nás miluje. A udělá pro nás i jako složitější věci. Klidně na sebe vezme i naši nemoc, protože nás skutečně miluje. A tak jeho pozornost je postupně vlastně odebírána od těch podstatných věcí, na kterých vždycky dítě zaměřuje pozornost. Co je život, co je smrt, je vesmír fakt nekonečný. Proč jsem se narodil? Na to se vás ptají děti, protože to jsou nejpodstatnější otázky, na kterými nemáme žádné odpovědi a místo toho zaměstnáváme pozornost dítěte tím, že ji přesměrováváme k nesmyslným, v podstatě prázdným předmětům. A tímto způsobem je oslabována ta duše. Je tak oslabována, že my se vlastně jí vzdalujeme. Vzdalujeme se věcem, který dává nějaký smysl a který nás nějak naplňují a jdeme dál a dál a dál. Až do nějakého momentu, tomu se říká bod obratu, ten je velmi zajímavý, každý ho má trochu někde jinde, ale je to ten moment, ve kterém zcela zřetelně pocítím, že buď budu pokračovat, anebo tu duši ztratím. Primitiv má jedinou skutečnou hrůzu a ta pochází ze ztráty duše. Například je to stav, ve kterém on třeba omdlí, anebo chytne amok. To je ztráta duše. On neví, co dělá. Něco s ním se jako děje. Tomu se hodně brání, tomu se hodně snaží předcházet. I člověk moderní nemusí mít úplně tyhle stavy, ale taky to můžou být symptomy, postupné ztráty duše. A v tomto momentě přichází ten obrat. A tady bych vlastně řekl, že jestliže jsem do té doby naslouchal tomu hlasu většiny, tak v tuto chvíli už mi nezbývá, než začít znovu naslouchat té duši. A ona bude klást otázky takový, jaký kladla vlastně od samého začátku. Proč? K čemu? Co? Někdy i jak? Proč ne? A tyto otázky znovu mě postaví do situace, kdy si budu klást, budu v dilematu, řeknu si, aha, takže já vlastně posílím svoji duši, ale oslabím svoje konto. Tam někde začíná to dilema, tam někde se musím začít rozhodovat a musím si začít vlastně uvědomovat, co je pro mě podstatnější. Jestli ta věčnost, se kterou mě spojuje moje duše,
anebo ta dočasnost, se kterou mě spojujeme konto. A nemyslím si, že to musí být nutně buď a nebo. Někdy se snažím lidem říct, někdo mi řekne, já nemůžu už dělat soudce, protože to je strašný, moje duše tím trpí. A já se snažím těm lidem říct, nejde o to, jestli děláte soudce nebo policajta, anebo třeba výběrčího daní. To vůbec není podstatný. Největší otázkou, která je otázka všech dob, jakým způsobem konáte tuto službu, jakým způsobem ji konáte, konáte-li ji vědomě, vaše duše bude posílená a rozhodně to neuškodí žádné lidské bytosti. Není to možné. Proto někdy potkáte policajta a vlastně odcházíte s docela dobrým pocitem. Jo? Někdy potkáte prostě domovníka a říkáte si, bože můj. A někdy potkáte jenom nějakého člověka, vůbec nevíte, kdo to je a zpomátáváte a váte se z toho prostě týden. Ani nevíte, jestli to je revizor nebo učitel nebo kdo to vlastně je. Ale víte, že jako vaší duši teda oslabil slušně. Jo? Takže já bych vlastně doporučoval v tyhle ty momenty naslouchat duši, která mě povede k tomu, abych si svoje kompetence bral zpět. Tam, kde byly, když jsem se narodil jako malý dítě. Tam, kde, proč vlastně má lékař rozhodovat o mým zdravotním stavu? Proč má psycholog psát posudek na někoho? Jo? Jarda Dušek to říká dobře, říká, ušknutí moderní doby je diagnóza. Když ke mně přijde člověk a řekne, tak já jsem nejdřív měl tu bipolárku, no. Pak říkali, že to je vlastně schizoafektivní, teďka teda je to jako prej tato schizofrenie paranoidní, no. Tak co vy myslíte, pane doktore? Tam to jasně vidíte, jo. Jako jasně to nejlíp, nemohl byste mě zhypnotizovat, aby přišli na to, jakou mám vlastně tu diagnózu. Jo, to k vám mluví vlastně velmi oslabená duše. Respektive velmi oslabený člověk, jo, který vlastně jako neví moc, co si o tom všem má myslet a kde je v tom ta jeho skutečná pozice. Takže pokud začnu naslouchat duši, tak ona mě opravdu povede k tomu, abych znovu si bral zpět svoje kompetence, které jsem si nechal odebrat. A tím se stávám kompetentním proto, abych mohl být člen společenství. Takhle to říkám za sebe já. Společenství není ani organizace, ani žádná parta, ani to není žádná struktura. Je to společenství v jistém smyslu vědomých bytostí, který se poznají, i kdyby se v životě neviděli. Protože tvoří tu síť, tvoří to společenství. Vlastně to je ten typ toho vědomí, který momentálně si myslím, že přináší to nový paradigma. Jo, lidi, kteří mají podobným způsobem právě zaměřenou tu pozornost a znovu se prakticky ptají, co s tím jako udělat? Jak si zařídit svůj život, abych se netrápil, jo, abych dokonce v něm našel nějaké naplnění, nějaký smysl. Jo, jako, a to je vlastně to, kam nás povede duše. Vlastně k propojení té naší dočasné struktury, která se nějak jmenuje, má nějaký číslo v občance, někdy se narodila a zcela jistě někdy umře. To jenom jednou za 2000 let se narodí někdo, kdo nemusí. A s tou věčnou, jo, s tou, která nás spojuje vlastně s tou věčnou částí. A když tyhle ty dvě se začnou spolu povídat a začnou vést dialog, tak to rozhodně vede k posílení té bytosti. Vede to k návratu přirozené síly, určitý spontaneity a přirozené radosti, která z toho života prostě plyne. Že? Pak se člověk raduje jenom z toho, že může dechat vzduch. Poněvadž třeba zažil, že taky nemusel a nemohl. A pak ho to těší, když se k tomu vrací. Tak takhle nějak si myslím, že to asi může být. Tak děkuju za tu otázku, myslím, že nám pomohla se ctí z toho vyváznout.